Takže máme tu ďalšiu nedeľu a to znamená ďalšie rozkecáno. Zdraví ťa Vilko, je tu so mnou aj Práža. Ahoj. A dnes sa budeme baviť na kopec, ale kopec tém. Máme tu Slaviu, máme tu Benitéza, Ronalda, Jiméneza, Šika, Igaina, Juventus, Tima Cahilla, Moisekina, Ereru, Kvaliarelu a ďalšie množstvo otázok a otázok, čiže opäť tam hoďte časy jednotlivých tém, aby ste si to potom vedeli preklikať ostatní. Takže asi môžeme začať tou Sláviou, ktorá bude mať zatvorenú tribúnu pri zápase proti Chelsea. Mm-hmm. Môžeme s tým začať ty. A, OK, konkrétne tam budou teda 3 sektory zavřený a bude to na tribúne Sever, což je, pro ty, který neví, tak je to kotel Slávie. To znamená, že je to ta hlavní tribuna, kde se prostě nejvíc fandí. Což je jakoby škoda, co se týče atmosféry, protože já jsem byl na tom zápase se Sevillou i s tím Henkem vlastně, ale primárně s tou Sevillou, jako tam bylo hrozný peklo, co se týče jako atmosféry, tak to byla jedna z nejlepších atmosfér, co jsem kdy zažil. Takže z tohohle pohledu je to samozřejmě škoda, že to bude zrovna na té tribuně Sever. Každopádně, pokud se na to podíváme čistě realisticky, tak tam jako není o čem. Prostě nejsme tady někde, já nevím, kde se hází věci prostě na hřiště, ale chtěl jsem nějaký příklad, který nedám. Každopádně, prostě nemají se házet věci na hřiště, to je úplně jednoduchý. Jo, prostě je nesmysl, nebo takhle, co jiného asi mohli očekávat, v momentě, kdy házíš věci na hřiště, tak jakou asi očekáváš odezvu? Jo, pokud nejsi úplný retard, tak ti dojde, že asi to nějaký důsledek bude mít, protože na ty zápasy Evropské ligy jsou dobrý, není to Liga mistrů, ale i tak je tu UEFA dost hlídaný. A tyhle prohřešky se prostě trestají. A já se teďka nechci úplně vracet k tomu zápasu s Henkem, protože ten si moc nepamatuju a popravdě, jak jsem tam byl, tak mě to ani moc nebavilo, ten zápas s Henkem. Ale co mám v živý paměti, tak je ten zápas se Sevillou, kde to podle mě bylo ještě mnohonásobně horší, než v tom zápase s Henkem. Víš, že v tom zápase s Henkem, jo, něco se jakoby tam hodilo, ale to, co se jakoby dělo v tom zápase se Sevillou, tak to bylo jakoby úplný peklo. Já si pamatuju, jak Vaclíka tam něčím zaházeli, potom když Sevilla slavila ten čtvrtý gol, tak to OK, slavili to před fanouškama zase Slávie, před tou hlavní tribunou, což může být jako provokace, když částečně se to dá omluvit, ale částečně, jo, ne úplně. Takže pořád to neznamená, že prostě po nich se budou házet věci. A za mě teda na jednu stranu je to škoda, ale absolutně prostě objektivně, pokud se na to podíváme, není o čem debatovat. A takový ty keci, co jsem viděl na Instagramu, ty vole, když jsem viděl, že UEFA mafie a podobný hovna. Ach jo, lidi, potřebuje trošku přemýšlet před tím, než něco řeknete, nebo před tím, než něco přidáte na internet. Protože UEFA mafie nedává to absolutně žádný smysl. Když přece házíš věci na hřiště, musíš očekávat, že se něco stane. Co si o to myslíš ty, Vilko? Ja som ten zápas nevidel, neviem, o čo tam išlo, typujem, že hádzali nejaké fľašky a blbosti, alebo neviem, čo tam hádzali. To, ale to je jedno, čo hádzali proste. Nie som fanúšikom takýchto vecí počas zápasu. Mne sa páči ešte, keď je pred zápasom nejaká tá pyrošov alebo také niečo, vieš. To je taký luxus. Ale pred zápasom, nie počas, pred, to sa mi páči, ale hádzanie vecí, alebo ako teraz sa riešil v Sterling, ktorý ešiel rasizmus, neviem, kde to hrali a proste nikto tam nejak zase naúraž. Toto nie. Dokonca no, myslím, že keď hrala teraz, to som postrehol Sparta s Plzňou, tak niekto, nejaký fanúšik Plzne hodil do sektoru Sparty nejaké petardy, alebo čo také sa tam u vás stalo? Jenom som, jo, slyšel som nieco, neviem presne, co sa tam stalo. Ale niečo ale také tam bolo zase, ne? Jo. Ja si pamätám raz, Slovan Bratislava hral, neviem, v Ružomberku, ale to je jedno, kde. A proste pamätám si tiež do sektoru, kde boli, akože ten bol, sektor bol pre rodičov s deťmi, vieš, vyhradený. A oni tam hodili nejakú petardu, alebo čo, proste dielo buchy, no proste jebe ti na hlavu, vieš. Otras. Také veci. Tohle, když ti niekto hodí petardu na tribunu, tak to může být jenom úplně nějaký prostě úplně vymazaný člověk. Víš, tohle ti jako nikdo, kdo aspoň trochu inteligentně přemýšlí, tak ti tohle neudělá. Mně se páči, keď například, víš, keď se, dobře, uražají se v choráloch týmy, alebo také věci. To mi príklad také v pohodě, lebo však
je to futbal, je to rivalita, hej, všetko máme to rádi, ale takéto veci to tam nepatrí. Souhlas, souhlas, no. Takže na to máme asi stejný názor a dejte nám vědět i do komentářů vy, co si o tomhle myslíte vy, klidně jestli jste fanoušci Slávie, protože věřím, že na tohle se bude koukat i spoustu fanoušků Slávie. Tak nám dejte vědět i váš pohled, ale předtím, než něco napíšete, tak se zkuste zamyslet a říct třeba, co si o tom jakoby myslíte vy, jestli je to přiměřený trest, nebo jestli to šlo třeba vyřešit jinak, že ten trest by byl, ale možná třeba jiným způsobem. Tak nám to zkuste hodit do těch komentářů. Pro mě je to nejlepší trest. Nejlepší trest? No jasné, akože z hlediska, ako... Vieš, dobre, dáš pokutu tým ľuďom, dobre. A myslím, že aj tú pokutu dostali. A dáš im pokutu a pociky to klub. Aha. A takto proste pociky tí ľudia, ktorí boli v tom jadre toho, kde sa to hádzalo, vieš. A neuvidia zápas týmu, ktorý ide hrať proti Chelsea, jednému z najlepších týmov na svete. Proste no, to je úplne parádny trest. Mm-hmm. Proste čo z toho, že dáš im pokutu. Dobre, Slavia zaplatí pokutu a čo? Ale tak potrestajú tých ľudí, proste, ktorí to robia, alebo ktorí boli pri tom, alebo hoci aj náhodných, to je jedno. Proste potrestajú nejakých ľudí, ktorí budú možno nasratí, možno právom, alebo neprávom, ale potrestajú ľudí, ktorí na to doplatia. Čiže úplne parádny trest. Mm-hmm. Ale jo, dává smysl za mě taky v momentě. Prostě tohle je jakoby ten nejpřísnější trest, protože žádný peníze ti prostě nezmění ten feeling, že tady bude Chelsea a ty, pokud bys tam neházel ty flašky nebo prostě jakýkoliv věci na hřiště, tak se na tom zápase mohl být. Samozřejmě je mi úplně jasný, že bude tam i spoustu lidí, nebo ten zákaz bude mít vliv na spoustu lidí, kteří jako nic neházeli. Je mi to jasný, ale tohle je prostě kolektivní vina. Pokud jste fanoušci na stadionu, tak jste prostě za ten tým všichni v dobrým i ve špatným. A bohužel i v těchto věcech. A to je možná, víš, jako může to být takový precedens do budoucna, když uvidíte někoho házet věci na hřiště, tak třeba mu vysvětlit, aby se choval normálně, že příště to může mít vliv nejenom na něj, ale i na lidi okolo něj. Asi tak. Takže asi tak. To snad přesně na mysli. Benitez bude řešit budoucnost, ale prioritou je setrvání v Newcastlu. Ty jsi sem dával to téma, tak to můžeš asi nějak víc rozvíct. Já jsem to dal, lebo jsem to našel, já jsem jakože... Asi povím, že pro Newcastle bylo nejlepší, když Benitez ostal. Mně se celkovo páčilo to, že Benitez vlastně přišel do Newcastlu v době, kdy už vlastně nedokázal zachránit. Mm-hmm. Ale oni ho vlastně nechali, on v tom championship ten celý tým prebudoval, mm-hmm. postupil s nimi hneď a nehovorím, že teraz patrí k úplnej špičke alebo kde, lebo však sú niekde dole, neviem kde presne, to je jedno, ale páčilo sa mi to, že prišiel tam nejakom 25. kole v 30. síce zostúpil, už nezachránil, ale oni ho nechali, tým prebudoval, postupil s nimi zas, udržal sa s nimi a udrží sa s nimi aj teraz. Čiže mne sa Benitezová poradca v Newcastle páči, škoda ich toho majiteľa, to my ale nezmeníme, čiže to je super. Aspoň to je super, že ho tam nechali, toho Beniteza. Lebo si zober takého Ranieriho, proste prišiel, aby ich zachránil, za 3 mesiace ich nezachránil a ho vyhodili. Mm-hmm. Miesto toho, aby proste zostúpili, Ranieri by prebudoval mužstvo a boli by tam zas. Souhlasím. Jo, to i naprosto se mi líbilo to, co Newcastle udělal, co se týče práce s Benitezem. Víš, že jako normální chování majitelů klubu je takový, že sestoupíš, vyhodíme tě, když se tě nepodařilo zachránit. Ale tohle se mi jako moc líbí. A potom, jak už si říkal, druhá část toho je, že nedostává prakticky žádný peníze na přestupy, což je hrozně těžký v takovýchhle podmínkách pracovat. A Newcastle nehraje nejhezčí nebo nejpohlednější fotbal, ale hraje účinně a v těch podmínkách, jaký mají, tak podle mě Benitez dělá skoro až zázraky. Asi jo, tak. Že, víš, že nemá nějak extrémně silný kádr a zároveň nedostává žádný posily, což je hrozně těžký. Teďka přišel ten... Almiron z Atlanty. Ten je šikovnej, ten se mi líbil a uvidíme, třeba v létě přijde někdo další, ale bylo by to potřeba, protože já si myslím, že Benitez je kvalitní coach a že je klidně může dostat výš a
reálně proč by nemohli příští rok bojovat o první desítku. Pokud dostanou správný posily, tak klidně proč by nemohli být na tom již 7., 8., 9. místě. Ale vieš, čo sa mi ešte nepáči napríklad na tých manažéroch? Že napríklad sú kluby, ktoré postupia proste do Premier League, čo je pre nich mega proste úspech, ale ak sa tomu manažerovi, ktorý s nimi možno aj 2-3 roky proste bol v tej Championship, budoval to mužstvo, nepodarí proste ich za 3 mesiace vyhrávať tej Premier League, oni ho vyhodia. No jasný, no. A proste on tam to tým donesie a proste udržať sa v tej lige je strašne náročné. A on ich tam priniesie ako nováčikov, ale ak tam za 3 mesiace ty vole nevyhrá 8 zápasov, oni ho vyhodia. A to jo, je, a to je takový to typický, klub. Že proste dostaneš se jakoby do té ligy a oni hned očekávají, že se bude vyhrávat stejně, jako se vyhrávalo v té druhé lize. No a to je úplný rozdíl, prvá a druhá liga, víš. No jasně, že jo, ale tak těm majitelům to těžko vysvětlíš. No však právě to. To tak, keď někdy mám pocit, že tí majitelia jsou prostě iba čisto ekonomovia a ktorí pozerajú iba na stránku túto a nie na tú druhu. No jasný, tak jsou to prostě biznismeni a jim jde o peníze. Jo, a peníze se dělají, když se vyhrávají zápasy. No, já jsem něco také podobné teraz trochu odbočím zažil. Něco jsme se bavili s kamarátmi na vysoké škole o nějakých firmách a tak. A prostě jednu obrovskou firmu a hovoria, že to neriadí jako prostě ľudia z oboru, ktorým sa tí firma zaujíma, že prostě bola to strojárska firma, ale nevedujú prostě strojári, ale vedujú iba ekonomovia, tých zaujímajú iba čísla, vieš, a nie, ako sa to vyrába, ako by sa to mohlo inak vyrábať, nič proste, zaujíma iba peniaze a podľa toho to riadia, vieš. A tak mi to príde, že aj futbol sa tak riadí, že nepozerá sa na tú futbolovú stránku, ale iba na tú ekonomickú. V některých klubech určitě. A fotbal už je biznis. Jako. Ako hej, ale vieš, stále si myslím, že keď robíme futbal, tak dobre, musíme pozerať na peniaze, ale pozeráme na to aj z toho futbalového hľadiska. A takisto, neviem, robíme strojarinu, hej, jak som začal, tak pozeráme sa na to aj z toho hľadiska. Nielen zase, nepozeráme stále iba na peniaze. Vieš, ale určitě v tom souhlasím, ale tam je o tom, s čím tam jdou ty majitele. Protože často ty majitele tam nejdou s vidinou toho, pojďme hrát krásný fotbal, udělat fanouškům radost. Oni tam jdou s vidinou toho, že ve fotbale jsou peníze a oni jdou vydělat ty peníze. A je obrovský rozdíl, když ten klub koupí někdo, kdo má opravdu rád ten fotbal a sleduje ho, ideálně i chodí na ty zápasy. Má úplně jiný feeling, než někdo, kdo to řídí tamhle z Ameriky nebo z Asie a nikdy nebyl na stadionu. To jsou jakoby dva hrozně rozdělený faktory, takže já s tím určitě souhlasím, no, že je potřeba jednak, aby koukal nějakým způsobem na fotbal, ale ideálně měl i nějaký kontakt s tím týmem. Já si myslím, že to je dost důležitý, aby i hráči měli nějaký kontakt s majitelem toho klubu, aby vůbec věděli, kdo to řídí celý. Mně osobně by se, jakože, jaké bych se měl vybrat, jakože kvázi, jako by mal vyzerať ideální majitel klubu, tak by som urobil takovou kvázi kombinaciu a to by bola kombinácia Abramoviča s Glazerovcami z Manchesteru. Dáva smysl, preto, a chápu proč. Preto, že proste tí Glazerovci, oni sa na to pozerajú tak z ekonomickej hľadiska, ale nedrbú sa do klubu, čo sa týka futbalovej stránky. Mm-hmm. Hej, oni to nechávajú na toho Woodwarda alebo na ostatných. To sa mi páči. A potom sa mi páči na Abramovičovi to, že on s tým klubom žije, chodí na tie zápasy. Mm-hmm. Ale zase mi nepáči to, že Abramovič do toho až moc sere. Mm-hmm. A na Glazerovcoch sa mi nepáči to, že oni sa o to absolútne vôbec nezaujímajú. Mm-hmm. Čiže proste taký nejaký ten stret toho Abramoviča a Glazera by bol proste úplne brutálny. Že aj sa o to zaujíma, ale necháva to aj na ľudí, ktorých s tým klubom niečo prežili, ktorí s tomu futbalu rozumejú a taký nejaký kompromis. To je pre mňa úplne ideálny tento. Otázka je, jestli je něco podobného možný, víš co, protože když to vezmeš, tak Abramovič s tím klubem žije a kvůli tomu, že je vidí každý týden, tak má prostě pocit, že zná už ty hráče, že vidí nějakým způsobem třeba do taktiky a tak dále, blablabla. Zkrátka, že o tom týmu něco ví. V momentě, kdy Glazerovci ten zápas United vidí 3x za rok, tak oni
ani nemůžou jakoby řídit ten klub nějakým způsobem nebo dávat nějaký důležitý rozhodnutí, když absolutně o tom nic neví, když podle mě některý hráči ani neznají dokonce. Jo? A takže to i dává smysl, že to přenechávají na někoho jiného. A pro mě osobně je příjemnější ta varianta s Glazerovcema. No a kvůli to určitě. Víš, který ti dají tu volnost, dají to jiným lidem, je tam ve vedení Ferguson, ok, Woodward má svoje dobrý chvilky, má svoje horší chvilky, ale udělal jak dobrou, tak špatnou práci, ale primárně mi jde o lidi, kteří už s tím klubem jako něco zažili i co se týče jakoby hráč nebo trenér. Takže máš spoustu bývalých hráčů ve struktuře klubu, plus Ferguson je tam prostě, což je extrémně důležitý, že jo. Takže mně se hrozně líbí, anebo model Bayernu, to je pro mě úplně ideální model, když se budeme bavit úplně přesně. Mm-hmm. Tak model Bayernu je pro mě jako dokonalost. Neutrácí, samozřejmě mají to jednodušší, protože jsou v lize, kde prakticky nemají dlouhodobou konkurenci. Mají jenom v krátkodobých úsecích mají konkurenci, ale v dlouhodobých úsecích nemají konkurenci. Ale moc mě baví, když jsou ve vedení hráči, který v minulosti, nebo jsou ve vedení lidi, kteří v minulosti byli hráči. Mm. Jo, ale zároveň nejenom kvůli tomu, že byli hráči, ale zároveň, že mají i ty obchodní schopnosti. Víš, že to není jenom o tom, no, tak jsi byl hráč, tak prostě tady můžeš něco říkat, ale reálně, byl jsi hráč, máš už nějaký jméno, znáš klub, znáš tu historii, znáš ten feeling, znáš úplně všechno okolo toho klubu, ale zároveň seš i dobrý obchodník, nebo prostě na tu pozici, kterou máš, nebo kterou děláš, tak máš dostatečný kompetence, aby si mohl dělat, aby to nebylo jenom za to jméno. Mm-hmm. Tak. A další, co tam máme, tak Zapata říkal, že nespěchá na odchod z Atalanty. Mm-hmm. Ale jemu už je, kolik, 27, 28 je? Asi tak. A všade, kde bol, v podstatě se nikdy nepresadil. Teraz dúfam, že netrépem, idem iba z hlavy. Neapol, potom bol, myslím, v Amerike, neviem, či nebol dokonca v Atlante. Ale v Udy neviem, že hral, hostoval. Aj tam bol a neviem, či ešte nebol v Atlante. Schválne si to pozriem, že by som tu neplacal blbosti a to len idem tak úplne z hlavy, čo si. Aha. Ja si pamatujú to Neapol, ja si ho akoby reálne pamatujú z tý Neapol, ako náhradníka. No ako v Neapoli a v Udine bol určite, to viem. Uh-huh. Napoli, Udine, Sampdoria, Atalanta, nie, tak nebol v Atlante, neviem, prečo som mal spojený s tým, že bol v Amerike, tak moja chyba. Každopádne v Neapole nijak sa nepresadil, v Udine nijak sa nepresadil, v Sampdori tiež nejak extrane. Uh-huh. Proste môžeme povedať, že mal prvý dobrý rok. Yes. Asi tak to môžeme povedať a má 27 rokov. Pozajtra, vlastne zajtra, keď to vychádza v nedeľu, bude mať 28 už. Mm-hmm. Čiže možno by ani nebolo od veci, keby skúsil aj po tom jednom roku ísť trochu vyššie. Lebo už potom nemusíme na to priestor. Mm-hmm. Zajímavá myšlenka. A teď je práve otázka. Jít výš, anebo třeba teďka poprvý dostal tú šanci, ktorou chtěl a môže potvrdiť ešte jeden rok v tý Atalante, a potom jít dál. Ale já se asi přikláním k té tvojí variantě, že prostě zkusit odejít, protože je mu 27 a jak říkáš, příští rok se mu nemusí povíst první polovina a už má prakticky... Zabudně se na něho. Tak. Vědět, že to je. Teďka reálně by ho mohl vzít klidně nějaký jako větší klub. Neříkám, že ho prostě bude kupovat Barcelona, ale... No, víš, ale já jsem to jako vypětl, že víš, jde leto a prostě dost týmu potřebuje útočníka. Aha. Top kluby vykúpia top útočníkov z nejakých možno slabších klubov, ale tie slabšie kluby budú musieť kúpiť za z nejakých útočníkov. Uh-huh. A to by mohlo byť miesto pre toho Zapatu, vieš. Tak sa to zase popatúva všetko, že zo slabších klubov do silnejších, alebo tak sa to proste bude šerovať čiliako. Čiže uh-huh. Ako určite, keď chce, tak pre mňa si celkom dobrý klub vie nájsť. Len tak z fleku trepnem, ty vole, do Evertonu. Prečo by tam nemohol ísť? Určite. No, oni útočníka nemají, že jo? Tam furt zkouší někoho, nikdo tam nehraje dobře. Prostě například. To úplně ma napadlo, len tak, hej. No, jako když jsme u toho Evertonu, tak Everton je hodně zajímavý. Oni podle mě za posledních 10 let měli jedinýho dobrýho útočníka, to byl Lukaku. No, oni s tím mali strašné problémy velké. Tam Moyes, on tam zkušal Sahu tam mali z Manchesteru. Mm-hmm. A
No prostě veľa tam mali tých útočníkov a tam nikto sa nedokázal presadiť. Absolútne nikto. Hmm. Tam mali tých svojich mladých, o ktorých som robil videá. Hej, 16-ročných dávali šancu, lebo si mysleli, že proste to bude druhý Rooney. Tí absolútne vyhoreli. To bol Baxter a potom ten Vauxhall, či ak sa už aj neviem, jak sa volal. Hmm. A proste tam Saha, proste žiadnu tým sa nepresadil. Jelaviča tam mali. Yes. Jeho za moje sa ešte. A ešte doteraz ten Sandro Ramírez, on teraz hosťuje, myslím, niekde. Aha. Pamätáš si ho? Jo, ja si ho pamatuju ze Španielska, že on měl nejaký úplne brutální statistiky a pak ho koupili za nejakú směšnou výkupku do Evertonu. No, ale on z toho osobky nepresadil, to bol strašný tragéd v tom Evertone. No, jasný. No. A teraz myslím, že hosťuje a nedarí sa mu už ani tam, ale opäť idem iba tak, čo som zachytil. Ale proste ani on z toho nepresadil. Hmm. A ještě bychom našli, myslím, oveľa viac. Těch hráčů tam bylo víc, že jo? Byl tam Miralas, kterýmu se relativně dařilo, ale ten hrál spíš skrýdla. Naismith, který hrál sice skrýdla, ale taky nastupoval občas v útoku. Hmm. On tam asi pol sezony tam mal asi dobré iba. No, jako já jsem ho měl rád, protože byl jako takový bojovník prostě. No. Takže... Ale jasný, nebyl to žádný střelec. No. A potom oni tam zkoušeli, teďka tam hraje Calvert-Lewin většinou v útoku. A koho tam ještě? Oni tam zkoušeli někoho. Richarlisona tam mají ještě v útoku? No ale tak Richarlison je křídlo, že on hraje v útoku, když nikdo není. Ale hrála i v útoku. No, protože tam není nikdo jiný. No a ještě tam mají na lavičce toho Čenka Tošuna. No a to byl taky, víš co, ten přišel asi za 30 mega, že dával hrozně moc gólu a taky se vůbec neprosadil. No, on má strašně, on tedy má kliatba Evertonu prostě, najít útočníka. Jo no. Hej, kámo, oni tam měli ještě podle mě někoho, ty jo. A to je jedno, to asi nebudem teďka to, ale ještě někoho tam... Ty jaké tam mali? No, to už je dlouho, ale... No, to je jedno. A našli bychom určitě ještě nějaký hlum. Treba trochu zaspomínat. Jo, no, takže třeba tam by Zapata to mohl zkusit. No, jako to... Úplně prostě... To jsem dobrý klub trafil, do kterého by mohl jíst. Jdem dál? Pojď. Musím si to najít, už jsem to vypol. Sekunda, máme tu. Ronaldo nejspíš vynechá úvodní čtvrtfinále Ligy mistrů s Ajaxem. Mm-hmm. Není to potvrzený, to bych řekl. Není to potvrzený zatím, že to vynechá. No, dneska nehrál. Nevím, s kým tu už ani hráli, ale dneska nehrál. Jo, hele, jinak dneska, když se máme o dnešku, tak ten Keane, ten mladej, tak tam byl 3 minuty. V 69. přišel a v 72. dal gola. Mhm. Takže a jemu se teďka mega daří, proti Udine tu už jim dával 2, takže on teďka se rozstřílel dobře. Jako. Ale mi se páčilo, co povedal Allegri na tlačové konferenci, lebo samozřejmě talianské média ho začali hypovat. Mm-hmm. A on povedal něco také, že lebo aj strelil gól aj za reprezentáciu. Nevím, či to postrelil. Jo, vím, no. A dal gól Lichtensteinsku? Myslím, Lichtensteinsku, no prostě trpaslíkovi. No, asi. Trpaslíkovi a prostě oni ho... Nezachytil som to celé, ale proste asi oni ho strašne začali hypovať. Aha. A on to proste povedal štýlom, že Keane nie je proste Messi ani Ronaldo, že on je tam teraz za toho, aby to všetko brzdil. Mm-hmm. Vieš, proste asi tie talianské médiá sú také, že wow, máme útočníka konečne, vieš, alebo tak. Mm. Čiže asi už im z toho tiež trochu drbe s tými médiami. Ale to sú všechny médiá, kámo. Dnes no jasné, ale páčil sa mi ten prístup Allegriho, ktorý povedal, že to musí brzdiť proste. Ideální situace, nebo ideální postoj ze strany Allegriho. To je přesně to, co on musí udělat pro toho svého mladého talenta. Jo? Ono to ani není o tom, že teď by měl Keane najednou hrát základu a měl by sedět Mandžukić a Dybala. Ale je to o tom, že on ho tam postupně musí dávat, ale je to furt mladej kluk, že jo, má všechno před sebou. Ale popravdě nechápal jsem, proč neodišel hosťovat. Lebo on minulou sezonu hosťoval vo Veroně. Ale moc se mu tam nedařilo právě. Ale, ano, víš, ale on teraz prvý polrok ani nehral ani v Juventuse. On nehral, prostě nikdy nehral. Já jsem ho nedával do videa o tom, že hráči, kteří by mali odísť hosťovat. A prostě on to bylo strašně vysoko, lebo on je brutálny talent, ale proste on mal 3 minúty odohrané, alebo koľko, alebo 7, ale... keď som robil to video, vieš. Mm-hmm. Jakoby jo,
Ale na druhou stranu máš tam ten point, že trénuje s Ronaldem. A jo, můžeš si říct, že víš, jako, že prostě trénuje s Ronaldem a tak, ale ono neříká se to jakoby jen tak náhodou, že Ronaldo jakoby má vliv na všechny ty ostatní spoluhráče. Ono, když vidíš prostě týpka, který mu je 34 a maká tam jak blázen, je tam před tréninkem, po tréninku, tak to i na něj může mít mega vliv, co se týče nějakého mentálního nastavení. A já si myslím, že tohle klidně mohl být jeden z těch klíčových faktorů, proč nakonec zůstal. Ako může být, ale víš, nějaké ty minutky, keby aspoň dostával, víš, ale on... A reálně, tak on teďko už dostává, že jo? Teraz áno, ale on do februára, vravím, on keď tam mal 5 zápasov dokopy a možno 120 minút dokopy, aha, tak hovorím možno veľa, vieš, čiže veď v tom Udine, myslím, debutoval dokonca v série a túto sezónu. Že ešte proste neodohral dokopy nič. Čiže trochu som bol prekvapený, že neodišiel hosťovať, no ale teraz tie minútky dostáva a to je super. A navíc to využívá, což je za mě úplně skvělý. A já jsem sám zvědavej, jakým způsobem se to může s ním vyvinout dál. Každopádně Ronaldo pravděpodobně o víkendu zase hrát nebude, takže je to další šance pro něj, i když půjde asi z lavičky, protože bude hrát Mandžukić s Dybalou, ale a možná třeba ani ne, že třeba nechá zase Allegri odpočívat před Ajaxem. Víš, že protože náskok mají obrovský. No jasné. Ale treba pozrieť, s kým hrajú, vieš, ďalšie kolo, aj to je dôležité. No sa podívam. To je dosť dôležité, lebo... No jasný, no. Vieš, keď hrajú s Kievom alebo s kým, tak OK. Ale keď budú hrať s nejakým aj s Rímom alebo s kým, tak... Hrajú venku z Cagliari. No, som bol blízko. Ale počkej. Kievo, Cagliari. Počkej, počkej, ale Cagliari je teďka. Cagliari je... v úterý a potom mají další zápas ještě v neděli a no, to hrajou doma s ACčkem. No. Tak to ví, že tam pustil plné Bčko na ACčko. Fúha, to asi ne, no. Ako teoreticky ich to neohrozuje ani ACčko, ani nič, dokonca ACčko dneska prehrálo, vlastně včera, keď to hovorím pro fanúšikov. Jo, jo, jo. Hej, so Sampdoriou, ale je to ACčko, vieš, ako, že by tam dali úplné Bčko. Úplně, to, asi, úplně, to je otázka, no, protože Neapol vlastně ztrácí teďka 18 bodů, ale mají zápas k dobru. Nahráváme to v neděli večer. Mají sobotu zápas... Večer. Je sobota. V sobotu večer, sorry, v sobotu večer to nahráváme. Takže teoreticky, pokud Neapol vyhraje, což doufám, že jo, protože mám na tiketu, tak to bude o 15 bodů, což je furt ale hrozně moc, že jo. Strašně. To je extrémně moc, když si víme, že je 9 kol do konce ligy. Ale s tým ACčkom je to stále takého prestíž, vieš, trošku. Ale jo, asi jo, asi jo, no. Ale myslím si teda, že s tím Cagliari nechají dost hráčů odpočívat, protože když si víme, že teďka hráli s Empoli, vyhráli jenom 1-0, takže se asi dost nadřeli. Potom mají za 3 dny Cagliari a za dalších 5 dní to ACčko. No a od ACčka zase budou mít za 3 dny Ajax. Takže budou mít dost nahuštěný program. Tak logicky bylo, že by na Cagliari dali ešte potiahli borci, mm-hmm, na ACčko paradoxne poslať slabšie mužstvo a potom tí oddychnutí, aby hrali zase za Ajaxom. To je ideál, hej? Jo, dáva smysl, to by bolo asi ideální. Len ide o to, ako je to s tým, či to nechajú tomu ACčku trochu jednoduchšie. Ja, hele, ja si myslím, že asi ne. Nebo takhle, kdyby to bola odveta a dopadlo by to třeba remízou, nebo by prohráli ten první zápas, tak no, si myslím, že v odvete by Allegri neřešil a prostě by tam poslal Bčko a bylo by mu to úplně jedno. Ale v momentě, kdy je to před prvním zápasem, kdy prakticky se nic nerozhoduje, tak já si myslím, že proti tomu ACčku půjde třeba půlená sestava, víš, nebo něco takového, ale furt ty velký hráči tam budou. Asi, hej. No. Co tam máme další? Z útočníka Jiménez se má stát nejdražší posila v historii Wolves. Je to nějak potvrzený? Víš, já jsem to ani, já jsem kopíroval prostě, iba ctrl, ctrl, ok, aby to nebyl jenom nějaký bullshitový nadpis, víš. Jako aby tam byla aspoň nějaká přímá řeč. Že to někdo jako něco reálně řekl. Učka, už ten článek otevřu.
Rád bych zůstal u Wolves, jsem zde velmi šťastný. Wolverhampton vytvoril velký projekt, není zcela běžné, aby nováček bojoval o místo v Evropské lize. Řekl nedávno Jiménez. No jasný, takže prostě chce tam zůstat. Dává to smysl, jako no. Hraje tam v základu, je tam klíčový hráč. A asi on, i kdyby se vrátil do Benfiky, kde, tak jako k čemu by mu to bylo? Mnohem radši bude hrát v Premier League, než v Benfice. O titul, že jo? No a prostě vo Wolverhamptoně to je prostě luxus hrať vo Wolverhamptoně. Jo, já si taky myslím, prostě víš, co jsou sedmí. Tam jsou dost velké prachy, mají dobré mužstvo. Ako, nehovorím, ako trochu tak prestrelaně, lebo predsa ta Benfica hraje teraz čtvrťfinále Evropské ligy, hej, a tak, ale čo sa týka ligy a tak, možno aj krok späť do tej Benfiky. No za mě jako určitě, protože vem si, co dobrý, vyhraješ portugalskou ligu, asi jakoby fajn, ale v momentě, kdy můžeš hrát v Premier League, tak si myslím, že pro 99% hráčů je to mnohem víc, protože v té Premier League máš šanci se odrazit, víš, že mu se povede třeba příští sezona, vystřelí najednou ještě víc než teď a najednou někdo bude schánit tu útočníka, třeba ho kopí Chelsea, víš, nebo někdo takovej. Takže tam prostě, když už se dostaneš do Premier League, dostaneš se tam do podvědomí, tak už máš mnohem jednodušší šanci se dostat do té úplně nejvyšší špičky. A zvlášť, když hraješ v takom týmu, jako je Wolves, že nehraješ o nějakého záchranu, víš? Lebo no jasný. Tak keby som hral o záchranu, tak asi idem do té Benfiky, víš? No tak to je jasný. No. Idem si chillovat do Portugalska, do tepla, víš, mať v prdeli anglické počasie, ale ako náhle bojuješ reálně o prvú sedmičku. Fú, tak to je jasné Anglicko. No jasný, no, takový ty týmy jako, dejme tomu, co bych řekl já, tak Wolves, Watford, Everton a West Ham, to jsou třeba 4 týmy, který bych upřednostnil před Benficou, že mají ten potenciál jako jít nahoru. Pojedal jsi Everton, či ne? Jo. Tak jo, souhlasím. A Češi vedení neudrželi a podlehli slavné Brazílii 1-3. Viděl jsi ten zápas, nebo ne? No, já prostě přátelské zápasy nepozerám, co si. No, tak já jsem na tom zápase byl a my jsme to vlastně ale řešili už minulým rozkecánu, když jsme u toho. A neřešili jsme, že ten zápas bude? Ne, my jsme řešili, dokonce to bylo tuším i v nadpisu, že Češi měli... Kam to bylo Anglicko? Jo, sorry, máš pravdu, jo, to byla Anglie vlastně, yes. Jo. No, hele, tak já jsem na té Brazílii byl. Hele, jako víš co, atmosféra, co se týče atmosféry, tak to bylo jak na hřbitově. Tam prostě největší, co se tam dělo, byla mexická vlna. Jako to mě fakt bavilo, to byla sranda. Ale jinak, jako že by se tam, zapojil se do toho fakt celý staďák, nebo většina stadionu se do toho zapojila, do té mexické vlny a objelo to třeba 4x staďák, takže to bylo super. Ale jinak, co se týče fanoušků, tak bylo vidět, že to repre, tam skoro nikdo jako nefandil, fakt úplný minimum lidí nějakým způsobem podporovalo, křičelo a tak. Ale tam, no a... víš, jak je tam Brazílie, ale to stále je priateľský zápas, no jako o čo tam ide, víš, to není prostě... No o nic. O nic tam nejde, víš, jako... No i když na druhou stranu, kámo, zase říct, že si porazil doma Brazílii, to jako je podle mě dost. Ako hej, ale... Že by som sa ja nejak pretrhol na tom štadióne, keď, aj keby som fandil, ako ja stále faním, aj keď som v Manchestri, proste skáčem, kričím jak blázon, keď som na Slovákoch, kričím jak blázon, ale že by som v preťazkom zápase išiel tam nejak vystrájať. Aha. Vie, ale ja to nemá to taký zápas. Ja by som asi len sedel a proste vychutnával si, že áno, vidím Brazíliu, hej, behá mi tam, no, neviem kto každý, neviem, ani aká zostava bola popravde. Asi... Byli tam dobrý hráči, hrál Firmino, Coutinho, Artur, Alexandro, kdo tam pak byl. A pak už tam jakoby nějak Casemiro hrál, ale jako nebyla to nějak vězná sestava. Thiago Silva tam byl ještě, vole, ale víš, nebylo to žádný. Taky hráče vyjmenuje, že nebyla to vězná sestava. A tak furt, mě tam třeba hrozně chyběl Fernandinho, na kterého jsem se extrémně těšil. Nebyl ten, že jo, nebyl hlavně Neymar, na kterého se těšili úplně všichni. No, ale by byl největší lákadlo. No, ale za mě super, já jsem byl naprosto spokojený, z toho viděl jsem Brazilce naživo. No, víš, je to trošku rozdíl vidět Brazilce v týmových dresech, ale v těch slavných prostě Brazilci jsou prostě nějakým způsobem symbol fotbalu, pro mě aspoň. Tak určitě.
takže vidět je naživo pro mě byla velká věc a já jsem za to byl rád, že jsem tam byl, užil jsem si to a nakonec mnohem víc se mi líbil druhý poločas, i když právě v něm Brazilci dali ty góly, ale konečně začali hrát, víš, takový hezký kombinační fotbal a ty poslední dva góly, který dali, fakt jako hezký. Spousta lidí, kteří seděli okolo mě, včetně mě, tak se zvedli a začali tleskat, když Brazílie dala ty poslední dva góly. Uh-huh. Víš, jako, že fakt hezký akce, jako líbilo se mi to. A ještě poslední věc, na kterou bych chtěl upozornit, tak moc se mi líbilo chování fanoušků po zápase českých. Fakt jako skvělý, prostě prohrálo se 3-1, ale neříkám, že všichni, ale hodně lidí začalo tleskat, když hráči šli jakoby na děkovačku, nebo prostě skončil zápas a byli jakoby uprostřed, takže to je za mě hodně pozitivní, až mě to dost překvapilo. Víš, že jsem čekal, jak znám českou povahu, že je vypískají nebo něco podobného, ale vytleskali je a já jsem jakoby jim taky tleskal, protože podle mě předvedli solidní výkon, prostě hrál se proti Brazílii, nemůžeš čekat, že je přejedeš 3-0. Tak já jsem byl naprosto spokojený, ale tohle mě fakt hodně překvapilo, takže bych chtěl pochválit všechny, kteří byli na stadionu a tleskali zároveň i hráčům po zápase, protože to je hezký prokázání respektu a myslím si, že si to zasloužili kluci. Šikovný. Veď. No, pojď dál. To je také mám to datum dať? Jo. Ošika sa podľa talianských médií zaujíma Everton a Lipsko. A já bych to upravil na to, protože ono je tohle i v otázkách, jestli by podle tebe jako měl odejít z Říma, protože ono nejde o to, jestli se o ní zajímá Everton Lipsko. Teoreticky prostě o Evertonu jsme se tady bavili, že hledají útočníka. Z Lipska odejde Werner na 99%, takže tam bude taky místo, ale spíš jaký je tvůj třeba názor na Šika? Protože můj názor už tady lidi znají, já jsem o něm mluvil už několikrát, ale jaký je tvůj názor na Patrika? Myslíš si, že by to měl ještě zkusit v tom Římě? Nebo vybrat si, může to být jeden z těchto dvou klubů, ale klidně i nějaký jiný a zkusit jako nějakou jinou ligu třeba? Nebo stále má pod novým manažerom ještě 90 zápasů. Mm-hmm. To je prvá věc. Myslím, že v prvom zápase pod Ranierim dal gól. Určitě dal gól v prvom, myslím, pod Ranierim gól, alebo no. Prvom, alebo v druhom dal gól pod Ranierim. Lebo viem, že ho chválili, že dal gól. Mm-hmm. Teraz minulý týždeň, alebo vlastne minulý týždeň sa nehralo. Čiže reálne hrá pod Ranierim asi iba jeden alebo dva zápasy, keď tak uvažujem. No. Viac asi nie. Takže dal tam jeden gól, počkal by som si do konca sezóny a potom to riešil. Ale osobne si nemyslím, že Šik by prišiel do Evertonu a začal by tam praskať góly ako na bežiacom páse. Mm-hmm. Co tím chceš říct? No prostě, že v tom Ríme sa, nehovorím, že má väčšiu šancu presadiť, ale prostě aj z Rím, aj Everton, talianská a anglická liga je pre mňa dosť veľký skok. Souhlasím, no. A možno v tom Evertone by to mal ešte ťažšie sa presadiť. No to je otázka, protože v Evertonu zase bude mít mnohem kvalitnejší hráče. Nebo kreatívnejší. Akože spolu hráčo, myslíš? No jasně, tak vem si, že pod ním vlastně je Gylfi na desítce. Na jedné straně Richarlison, na druhé straně Bernard, plus je ještě na lavičce, teďka jsem zapomněl, jak se jmenuje, ten mladý Angličan. Calvert-Lewin. Ne, to je útočník. A je krydělník. Yes, ne. Davy se myslíš? Ne, počkej. Mladý Angličan. Yes, on tam moc nehraje, ale mě se hrozně líbí. Počkej, já ho najdu. Snad nemyslíš Volkota, mladý Angličan, ty vole. Ale ježiš, ne. Ty... jo, Lookman. Co nehraje? Já, Adeola, no. No, takže... On asi odjde, no a to je jedno. No, jasný. No a každopádně má tam na křídle, jakoby, nebo celkově v tom týmu kreativní, zajímavý hráče. Takže já si myslím, že teoreticky by mu to tam mohlo sedět, ale myslím si, že úplně ideální by byl pro ně odchod do Německa. Ofenzivní liga, kde navíc v Lipsku, kde mají to postavený tak, že tam mají v útoku Poulsena, který je takový bojovný, takový ten Troy Deeney style, jo? A vedle něj je Werner, který od toho taky techničtější, dává góly a já si myslím, že tam by mu to mohlo hodně sedět.
Osobně, jak keby som bol manažer napríklad Lipska, do ktorého je inak mimo ten Nagelsmann, nie od novej sezóny? Jo. Alebo Evertonu, tak ja by som šikane kúpil. A to len z toho dôvodu, že ako nie som nejaký úplný, že pravidelný tento divák AS Rím alebo Šika, ale proste keď sa raz pozrieš na to, koľko proste berme to, že Everton útočníka nemá a Lipsku odíde Werner, najlepší nemecký útočník. Ak sa pozrieme na štatistiky Šika, nemyslím si, že by dokázal jednak Evertone urobiť akože splniť to, čo čakajú, aby dal aspoň 15 alebo 20 gólov, lebo oni proste potrebujú takého útočníka a že by v Lipsku dokázal nahradiť Wernera. To je otázka. Jakoby, to je taký pohľad, ako možno Česi, viem, že veľa Čechov samozrejme Šika hejtuje, alebo proste neviem, závidíme, alebo neviem čo, ale myslím si, že dosť Čechov majú taký pohľad na to, že trochu mu viac fandia, možno ho trošku viac hypujú, ako ja, Slovák, ktorému nemôžem povedať, že je to jedno, ale proste som Slovák, vieš, tých Čechov nemám až tak nasledovaných, čiže aj preto vravím, že z môjho pohľadu Everton a Lipsko mi prídu akože dosť veľký skok a nemyslím si, že by sa tam v aktuálnej forme, ktorú má, že by tam reálne sa vedel presadiť, ako bodaj by, ale nahradiť Wernera v Lipsku alebo Lukakua v Evertone, to je pre mňa si... No jasne, tak akoby Lukaka nenahradí, to je ako jasný, jo. Ale co se týče toho Lipska, tak ja v Lipsku bych mu osobne věřil, protože si myslím, že on je útočník, který patří do dvoučlenného útoku a měl by tam typově totálně rozdílného Poulsena, který je úplný opak Šika. Takže já si myslím, že by mu to tam mohlo sedět, navíc je mladý, nestál by úplnou nějakou šílenou částku, protože teďka prostě se mu nedaří. Takže já osobně bych mu v tom Lipsku věřil a... No ale jako je otázka, či to Lipsko prostě vsadí na hráče, kterému se tuto sezonu nedarí, vieš. No jasně, ale je to strašně o tom, že... Velký risk prostě pro ten klub. Chápu, ale zase se musíme podívat na to, kolikrát hrál v útoku. On v Římě hrál prostě 80 nebo 90% zápasů na křídle. Na pozici, která není jeho. Víš, když dáš Wernera na křídlo, tak on ti tam taky nebude dávat 20 gólů za sezonu. Víš, když to také řeknu. Jo, takže neříkám, že Šik prostě bude druhý Werner, nebo že příští rok dá 30 gólů, ale myslím si, že on jenom si špatně, a to je problém spousty hráčů, že on si jenom špatně vybral klub, který nehraje stylem, který by on potřeboval. Jo, a já si spíš myslím, že tohle je prostě problém i těch agentů ve fotbale, prostě hodně peněz, pro něj to byla velká smlouva, on už řekl, že z té Sampdorie chce odejít, což byl jako problém, protože už v momentě, kdy ho vlastně odmítl Juventus, kde by hrál v tom dvoučleném útoku, nehrál by v základu, ale byl by jeden z těch čtyř útočníků a hrál by tam, jako by, byl by tam jako mezi těma útočníkama, tak taky hrajou na dva útočníky. A to je přesně to, co on potřebuje. A víš, když tady hraješ na jednoho útočníka, ještě to je Džeko, který skoro jako neběhá, takže nepotřebuje střídat, tak je to hrozně těžký se tam prosadit a když tě pak dávají na jiný post, tak je to prostě špatný. No. Závně by mu skoro prospěl krok dole, jako jít do Evertonu nebo Lipska o krok hore. Otázka zase, o jak moc je Lipsko krok hore oproti Římu? Podle mě to je dost nahodně. No, alebo je to také dost narovnako, ale ten AS Rím prostě momentálně hraje dost velkou tušku. Jako jo, ale zase, nevím, já si nemyslím, že by skok jakoby z Říma, ať už do Evertonu nebo Lipska, byl nějaký skok jako nahoru. Podle mě to jsou kluby na stejné úrovni. Minimálně náročnosťou ligy určitě Everton úplně někde jinde. No jasný, ale zase Everton ti nebude hrát o ligu mistrů, že jo? Což AS hraje. No, hraje. Jsou šestý. Jsou pátý a když vyhrajou dohrávku, tak ztrácí bod na čtvrtý ACčko. Ty vole. Hrají tak zle a prostě oni jsou reálně pátý.
No a hlavně oni hrajou zítra dohrávku, nebo ne dohrávku, prostě zítra hrajou nové kolo a když vyhrajou, tak mají bod na, na čtvrtý ACčko, že jo? Takže... Hrozná, hrozná liga. No a mě třeba kámo série A docela jako baví. Pro mě osobně je třeba série A nejzábavnější liga hned po Premier League. Nebo koukám na ní nejvíc. No lebo tam to je prostě ta druhá, šiesté, piaté místo, tak jako, že je tam boj, no. Jo, a to je možná i v Německu, ale nevím, to Německo mě prostě nějak, nevím proč. A přitom Juventus dominuje v Itálii stejně jako Bayern v Německu, no. Ale i tak nějakým způsobem. Tam, víš, v té italianské ligy máš takých 5-6 zaujímavých klubov. Máš tam ACčko, máš tam Inter, máš tam Neapol, Juventus, Lazio. Víš, 6 takých klubov, které prostě něco znamenají. Mm-hmm. To je pravda, to je možná i tu historii, no, že spíš prostě... se podíváš na AC než na Leverkusen. No, prostě alebo na čtvrtý alebo piatý Wolfsburg, ktorý dostane 6 od Bayernu, vieš. Jo, no. Čiže tam aj to robí dosť tej lige, že si tie týmy aktuálne možno nemajú nejakú formu v Európe, hej, Inter nepostúpil zo skupiny a C-čko nebolo v Lige majstrov snať 5 rokov alebo 6. Ale stále sú také týmy, že proste majú nejaké meno, majú nejakých hráčov a no, znamenajú viac ako Frankfurt v nemeckej lige. Souhlas, no. Čiže aj preto je tá talianská liga aj pre mňa určite zaujímavejšia. Určite. A v Itálii teda ešte zústaneme a Ancelotti slíbil, že Koulibaly zústane, že nepotrebujú nikoho prodávať. Asi jenom spíš taková jako primární informace, ale Koulibaly top stoper, co si budem povídat, výborný na míči, zvíře směrem dozadu. Hej, víš, třeba Koulibaly mě připomíná Mega Smallinga, akorát s tím rozdíl, ale s tím rozdílem, že Koulibaly umí kupnout do míče. A že nemá hokejky, ale, město nůh, hej? No jasné, ale kámo, třeba Smalling je směrem dozadu absolutně top. Akorát neumí přihrát, to je prostě problém. Ale Koulibaly má právě to, že on je taká podle mě kombinace Smallinga a Stonce. Tak že... jako je pravda, že Smalling hejty, on asi hlavičku v životě neprehral. Dneska jo, s Dýnem. Aj? Jednu. Ale chápu, prostě ten point, 90% vyhrává, no. Prostě vyhrává to všetko, ale hokejka. No, ale jo, ale víš, směrem dozadu jakoby je skvělej a to Koulibaly taky, akorát, hej kámo, pro mě třeba Koulibaly je jakoby klidně, jako z top 5 stoperů bych ho tam určitě dal. No to je asi. A dost možná i do top 3. To by se museli už dost zamýšlet teda, koho tam dát, jako ho, ne? Jako jo, no, jako určitě za mě asi Van Dijk, Godín a pak právě Koulibaly. Mhm. Nenapadá mě nikdo, koho bych tam dal spíš než tyhle tři. Nebudeme dávat dlouho mezi druhej. Lebo to tak, necháme to na tvoje video. Že to tam budeš dávat, ne? Jak budeš dělat ty stopery? Jaké stopery budem dělat? No, tak jak máš tu sestavu historie, ne? A ty si myslíš, že Van Dijk bude v prvé desítce? No, ne, no tak jako... No to nevím. Co ti právě? Asi ne, protože to dáváš historicky za dlouhou dobu, no. Či? Že jsem tam nikoho nedal za jednu sezonu. Ani Cannavaro tam není prostě. Cannavaro tam není? Kámo, když vyhrál zlatý míč? No, to je ta jedna sezona. Ty jsi blázen. No, ty jsi, no to je jedno. To je ta jedna sezona, to je přesně ta jedna sezona. Jednu sezonu, když hrál hrozně dlouho na špičce. Kde, v Reále? Kamu, ne, v Juventusu byl předtím, ne. Ale byl totální prepadak. Ale předtím v Juventusu? Hrál tam možno 3 roky. Ty vole. Kámo, tak to je... To je podle mě... Vidíš, to je ta prostě neinformovanost prostě. No, tak... Když Navarro vyhrál zlatou loptu, tak musí být nejlepší stoper, no. Prostě není tam. To najdu, ty neinformovanost. No, je to neinformovanost, no, pozri si to. No, už to hledám. No, tak on hrál ještě předtím v tom, v Interu hrál.
2002 až 2004 hrál v Interu a pak 2004 až 2006 hrál za Juventus. A pak v tom Realu. 3 roky. No. No. Takže mám pravdu. Je to veľa? A tak jako hrál od 2-2 a jakoby v Realu já si moc nepamatuju, jak on hrál v Realu. Přitom už jsem to jakoby sledoval. Slabo. Od 2-4. Slabo, on to nevěděl aklimatizovat absolutně. No, to je pravda, takže on by tam vlastně by to dostal, ale i tak za 5 let prostě v té Itálii. A za 5 rokov prostě, ty vole, 5 rokov, ale on Martin škrtil prostě. No, za 5 roků si tam maximálně nasázal vlastně nějaký. Jo. Vidíš to? Nie. No, to je jedno, jdeme dál, podle mě by tam měl být, ale to je jedno. Pojď dál. Počkej, normálně schválně. No. Co schválně? Myslíš si, že dajme tomu, bol Cannavaro lepší jako Nesta? Tak jsi blázen. Ako Baresi? Hej, já třeba, no, to je point, jo, to je zase otázka. Já třeba, když bych dělal jakoby žebříček, já bych tam nedával z té historie, protože já jsem je neviděl hrát. No, víš, len to je také, čo mám teda zrobiť za stavu za 10 rokov, víš, že jsem ostatných nevidel hrať. Ale koľkokrát napríklad som videl ja hrať, dajme tomu, Beckhama. Ako dobre, končil 2011-12, ale už som ho nevidel na vrchole. A tak ho mám stále rád, ako pre mňa to je top hráč, ale proste mám ho zafixovaného ako skvelého hráča, ale iba na základe nejakých článkov, rečí, histórie. A od kdy sleduješ fotbal vůbec? Tak stále jsem sledoval fotbal, ale prostě... Já vím, ale od kdy rok? Já nevím, tak kedy tak pravidelně. Úplně, že úplně, víš. Jako třeba 2-6, 2-7? Víš, keď jsem... Tak pravidelně určitě ne. Ty jsi mladší o něco než já. No, to jsem teda. Či? A nechápeš, tak pravidelně určitě to nepředujeme roku 2007. To jsem měl 10 rokov, určitě jsem nesledoval v 10 rokoch každý víkend fotbal. No jasně, že ne, každý víkend, tak to je jasný. Tak dresy možno každý týždeň, vieš, tých futbalistov a zbiela kartičky, ale proste musíš čerpať aj z tých zdrojov, čo máš, historických, všelijakých názorových a tak, lebo proste to ako keby som teraz za najlepšieho stopera zvolil, neviem, Ria Ferdinanda, lebo som ho mal na očiach, ale nedal tam Beckenbauera, ktorý proste vyhral 2x zlatú loptu a je suverénne najlepší stoper z celej histórii. Vieš, proste musíš tam dať Beckenbauera a proste Beckenbauer nikto nebol nikdy lepší. Nikto nikdy lepší možno aj nebude. OK. Dobrý, tak idem dál. Je tam Higuain se kvůli časté kritice rozhodl ukončit reprezentační kariéru. No, tak povídej. Vieš čo, sice neviem, aké mal Higuain štatistiky v Argentíne. Neměl vůbec špatný. Ale je to v podstate jedno. Princíp je v ten, že tí fanúšikovia, neviem, tej Južnej Ameriky všeobecne, alebo a možno aj na celom svete, to je jedno. Proste majú, povedzme, top hráča. Ale proste absolútne si ho nevážia. Majú Messiho. Absolútne si ho nevážia. Aj Česi, aj Slováci majú hráčov, absolútne si ich nevážia. Co volá se mnou? Čiže ja sa Higuainovi ani nečudujem. Dává absolútne smysl. Ja taky ne. Takhle, ja bych to rozdielal asi na dva pohledy. Na jednu stranu se nedivím Higuainovi, na druhou stranu Argentině nebude nějak chybět. Mají tam dostatek kvalitních útočníků. Aby jsme tomu dali obě ty stránky. Dobré, ale nevíš, co bude o 3 roky? Sice dobré, Higuain o 3 roky už nebude na vrchole, ale o 3 roky si povedia, ty vole, mali jsme toho Higuaina a teraz nemáme nikoho. Keby jsme mali toho Higuaina, víš prostě. Když tam máš Icardiho. Dobré, ale bavím Aguera. o 3 roky prostě bavím se. Že prostě o 3 roky môžu mať slabú generáciu. Kámo, Higuain by byl za 3 roky hrozně starý. Ale
nechápeš princíp, že o 3 roky už nebudú mať ani takého hráča, ako je Igain, bude im tam behať nejaký Ferro z tretej Uruguay. Ale tam behal, ty vole, když tam máš normálne Icardiho, tak to nebude končiť za 3 roky. A dobre, tak o 3 roky, čo keď si zraní nohu, alebo čo, a nebude hrať futbal ani. To je jedno proste, len ten princíp. A že tak proste... tam máš Dybalu, ktorý mu je proste 25. Dobre, ja urobí jednu masku, má jednu tetováčku, idem sa z neho posrať. Tak jako oproti Iguainovi mi nepřijde nějak horší. Ale len ti chcem ako vysvětlit ten princip, že prostě majú nějakého top hráča, kritizujú ho, ale kľudne o 3 roky už takého futbolistu ani mať nemusia, prostě takého útočníka ani nič prostě, ale budú si povedať, ty vole, keby sme mali tam aspoň toho Iguaina vpredu. Jako chápu tu myšlenku toho, že lidi začínají docenovat ty hráče až v momentě, kdy skončí. A, asi tak. To stejný bylo i tady s Nedvědem v Čechách. Ale co se zrovna týče Argentíny a útočníků, tak oni tam mají totální přetlak v tom útoku. Takže tam bych se o jejich útočníky bych se jako vůbec nebál. A zrovna já si myslím, že Higuaín jako v repre momentálně nemá na základ té repre ani náhodou. Takže já si myslím, že on nebude chybět. Je tam prostě Agüero, Messi, Icardi. Plus se tam ještě Dybala, ale primárně ta trojice Agüero, Messi, Icardi je top a hlavně stejně bude hrát pravděpodobně jenom jeden z dvojice Icardi, Agüero, takže bude ještě Icardi na lavičce, že jo. Mm. Takže fakt ten přetlak tam mají obrovský, ale chápu jakoby tu myšlenku. Pojď další. Slováci těž nadávali na Škrtěla a teraz, keby ho mali, tak by skrátil. No jasný. A to je všude, kámo, tohle, to je fakt všude, no. Čiže to, tak som to myslel, no. Zůstanu ještě alespoň rok v Ajaxu. Vyhlásil brankár Ajaxu Amsterdam Onana. Má cool jméno. No. No, kromě toho, že má cool jméno. Ale je to za mě asi správný krok, je mladý, že jo? No, určitě mladý. A na brankára, je mu prostě 23. Dvakrát mladší, ještě dvakrát mladší, víš. Mm-hmm. Ber si, že on má koľko, 22, 23 rokov? 23. No a si ber, že teraz si ber, že niektorí brankári, napríklad Manchester United, 23 ešte hosťujú v 3. anglickej lige. Mm-hmm. Alebo chytajú v Bčku, vieš. A on je reálne no, už 2 alebo 3 roky jednotka v Ajaxe. Což je super, za mě určitě. A líbí se mi i ten přístup, že chce zůstat, chce chytat a nechce nic unáhlet, že se mu povedl jeden rok a najednou uteče. No, čiže jak je brankář, určitě nic nezmeška. No jasný, právě. 24-ročný prostě stoper, alebo pravý back, tak by jsem si povedal, fú, hej, ale jako brankář, absolutně nic. Jo, no. Souhlas. A ako by mal robiť dvojku niekde, tak radšej nech robí jednotku v Ajaxe. No tak to je. Práve, že víš, že on sa môže vychytať a potom môže ísť s väčším ménem už niekam ako čistá jednička. Asi tak. Juventus si poistil Ruganiho, predložil do roku 2023. No. Poslední mesiac hráva, to musím uznať. Neviem, ale či... v první polovině sezóny hrával víc i Barcali než on. To je druhá věc. Ale poslední měsíc hrává, má 9 zápasů asi. Aha. Jako, hele, on má podle mě potenciál. Má podle mě na to, aby hrál jednou v Juventusu v základu, takže to dává smysl. Jenom potřebuje dostávat ty šance a je to těžký, protože teďka mu pomůže, on jinak hraje kvůli tomu, že odešel Benatia, že jo? On odešel do Týčíny nebo kam, nebo nevím, prostě ani kam pryč odešel ten Benatia, do Ázie, myslím. A takže on kvůli tomu dostává ty šance, já si myslím, že je to správný, protože když jsem ještě tak Benatiovi, taky bylo kolem 30. Jo, oni všichni ty stopery měli hrozně starý. Ale musí hrát, kámo. A nie sa spoliehať, že musí hrať, nie sa spoliehať, že o 2 roky odíde Chiellini a on ho nahradí. No hovno ho nahradí, keď nebude hrať, tak prídu ďalší lepší a ty nahradia jeho. No jasne, samozrejme, on musí hrať, ale za mňa ako tretí stoper absolútne ideálny. Mm. Pretože ako tretí stoper si zahraješ
ranec zápasu, mega ranec zápasu, tu se hraješ jako třetí stoper. Ale on nesmí být čtvrtý nebo pátý, což byl teď, že jo. To je nesmysl úplně. Musí být třetí stoper, v momentě nehraje Bonucci, jde tam Rugani, nehraje Chiellini, jde tam Rugani. A ta, za tohle stavu podle mě ideální pozice pro něj, protože je může za rok, za dva nahradit tímhle stylem, ale musí hlavně pravidelně hrát. Schválně pozrám, či hrál. Hráli dneska Juventus? Jo, 1-0 vyhráli. Či hrál, lebo vím, že poslední měsíc Rugani hrál pravidelně. Tam vlastně aj nazbieral tie nejaké zápasy, lebo inak ty vole, on bol skoro na nule. Ako vážne, on bol skoro na nule. Aha. Posledný mesiac má taký, že... Lebo dva, že hrá je fakt. Počkaj, dneska hrali... Nie, 30. Juventus Empoli 1-0. A vlastne si rozprával. Hral v základe opäť, no. Chvála Bohu. No, tak to je dobrý pro nej. Tak to je dobré, akože. Keď tak to bude pokračovať, tak... Dobre, že podpísal zmluvu, no. No, jasný, no. Tak ale mali by na ňom stávek, lebo Bonucci mladší nebude. Chiellini tiež ne. No, tak Chiellini je ešte starší práve, no. A Caceres, no, povedzme si. Tak ten tam prišiel jenom ako vyplnení, že jo, proste. No, za toho Benatiu. Prosím? No, za toho Benatiu. Jo, jasný. On tam přišel fakt jako jenom na rozšíření kádru a on i byl bez angažmá. Takže jako dává smysl. Tim Cahill definitivně končí kariéru a vrhne se na trenérství. Jakoby zajímavý hráč, asi teďka mě nějakým způsobem nezasáhne, že končí kariéru, protože jsem ani neviděl, že ještě hraje. No, tak je v Indii hrál ti, dě? No, nevím, no. No, v Indii, ale prostě v nějakém takovém směšném klube s divným názvem. Já jsem se to snažil vyslovit do storíčka na Instagram, ale nedokázal jsem to, že se na to kašlal. No, takže asi OK, děkujeme. No, ale tak jako pěkná kariéra asi. A keď prostě pověš australský futbolista, je na pagentě asi nikto jiný, věš? No, to ne, no. To je jasný. Tim Cahill je prostě jasný. Tim Cahill a druhý je Klokan. To ne, první je Klokan, druhý je Tim Cahill. A třetí je prostě hmyz, hady a pavuky. Pojďme ďalej. O tom Kínovi, o tom jsme se bavili. Herrera se soustředí na fotbal, budoucnost nechává na agentovi. Čemu se směješ? O Klokanovi ještě. Magor. No, co se týče Herrery, tak ten se na Klokany nesoustředí. Ten to nechává na agentovi. Každopádně možná oni se o tom moc nemluví, ale Herrerovi za 3 měsíce končí smlouva v United. No. A musíme říct, že on má naprosto jistou pozici v základní sestavě momentálně. Je to dost důležitý hráč. Takže zajímavý a bude dost důležitý, jak se ta situace vyvine. Já samozřejmě chci, aby dostal smlouvu. Asi každý fanoušek United by ho chtěl, aby dostal smlouvu. Teďka je otázka, no, protože víš co, už ty kluby už můžou přijít, můžou mu dát nějakou zajímavější smlouvu, než třeba dostane v United a jako získat Herreru zadarmo, to není úplně špatný. Vem si třeba taková Paříž, která nutně hledá jakýhokoliv středního záložníka prostě a dostali by třeba Herreru, tak si myslím, že oni by byli mega rádi. Nemuseli by utrácet 80 mega za nějakého jiného záložníka. Podle mě PSG ne, podle mě jsou tu jiné kluby, které kupují zadarmo. No, chápu, ale... To si už brusí zuby prostě. Jo, takhle, že vyšel do Juve, jo, a no, okej, to by, nepřekvapilo by mě to, ale tak zase na druhou stranu Paříž ho potřebuje. No, jasné. Ale hrál by aj v Juventuse asi. No, jasný, tak to, jako Herrera by hrál ve větší... Keď sa tak pozriem, no. Ale podľa mňa on podpíše zmluvu. Já si taky myslím, že on nebude riešiť zmluvu dovtedy, dokým nebude jasné, že tu zmluvu nedostane. Lebo ako náhle už bude tak, že nedáme ti zmluvu, tedy OK, verím tomu, že začne vyjednávať s inými klubmi. Ale dokým tam je šanca, že rokujú alebo tak, tak on to neskipne. On má United moc rád na to, aby to skipol. Taky, já si taky myslím, jsem to přesvědčený. A ono jde i o to, že on to jako reálně nechává na agentovi, ale určitě mu řekl, že chce zůstat, že jo. Určitě. Však se viackrát vyjadril, že prostě chce zůstat, ale že
momentálně se treba soustředit na klub a že zmluva je druhorada. Přesně tak a nic nebrání tomu, aby skončila sezona a on furt bude mít měsíc na to dojednat smlouvu, takže dostatek času. Kto ho nahradí prostě? A proč by ho měl někdo nahrazovat? Ako víš, jakože, proč by mal jako nechat jakože odísť, že kto by ho jakože Fred bude hrát na místo něho s McTominayom a Pereirom? Tak Pereira se mi líbí poslední dobu, ale jakoby ten Fred s McTominayom zní vtipně. No, proto porazili Paríž. Legenda. Prostě. Furt je to vtipný. No, strašně to je vtipné. Je to fakt přijde vtipný. Jo. No, jdem dál. Kvala je v reprezentaci pre svůj prínos. Řekl kauč Mancini. Řekl, jo. Pověz to vaše rozmekčením. Já taky říkám. No, hele, prostě já s tímhle ale třeba nesouhlasím vůbec. Je mu 630 a bez ohledu na výkony už nemá v repre jako co dělat. Tam má se nějaký, prostě víš co, momentálně... A kdo by tam byl jiný? Pověz mi italianského útočníka jiného. A prosím tě, nepověz Balotelliho, lebo prostě tě odstrelím. A chtěl jsem ho říct, ale... No vidíš, tak jeho ne a ďalej? Nevím, počkej, teďka mi jde napadá. Nevím, no tak nemáš tam nikoho, ty vole. Počkej, někdo tam bude. Belotti, dobré, druhý. Ty vole, počkej, já se podívám schválně na italskou repre. A mi neříkej, že tam nikoho nemají. Majú Quagliarellu. 37-ročného hráče, který dal 21 nebo 22 gólov v talianské lige a je lepší jako Ronaldo a Piontek. Prostě prečo by to nemohlo platiť, že keď máš 18 rokov asi dobrý, tak hraješ a keď máš 37 asi dobrý, tak hraješ tiež prostě. Konec. OK, ale tam jde o to, že momentálně je skoro jedno, jak budou Italové hrát, stejně jako se dostanou na to mistrovství světa, ale jde o to, že oni potřebují někoho, kdo bude hrát na to mistrovství světa. Evropy, sorry. No? No ale keď tam nikoho nemají? No vážně, že pozri si útočníku Talianska a najdi mi tam. No já právě teďka hledám, kde to mám najít. Transfer markete. No už tam jdu. Schválně čekám ty jména, lebo to budou prostě samé perly. Tam bude někdo. A jako minimálně Balotelli. No. To je smutné, ale... Pověš jména jako, ty vole, Jovinka pověš, tak těště odstraň. Jovinka. Jo. Hej, kámo, vůbec nevím, jak to tady ale mám najít. Dobre, to pí. Já to najdem. Už je skoro polnoc, takže už ho spravedlňuji trochu, no. Já, podle mě tenhle podcast bude hrozně unavený a i se cítím, že jsem fakt takový, že se mi chce spát už od začátku. No a všechno se... A nepresouvá se ještě dneska v noci čas náhodou? To nevím. To no, neřeším asi. Tak se mi zdá, že hej. A jako je to možný, já fakt nevím. Hmm. Talianský útočníci, hej? No. No, ty uvidíš samé hvězdy. Typujem, že tretí bude Belotti a to bude vypovedné samo o sebe. Počkej, ty jsi mi to poslal, jo? Ne, já to pozerám. Aha, tak to jsou všetci hráči, no ale nikoho mi nenašlo aj tak. Nedal jsem filter, že útočníkov je. Už mám, je to Immobile, kámo, a ten dává ranec gólu. No, a dobré, a hovor ďalej. No, co dále, hraješ na jednoho útočníka, nepotřebuješ. No dobré, až potřebuje aspoň troch mať však v zastave. Ne, stačí ti Immobile. Dobré. Mě prostě tady jaký nemá jiné útočníka. Máš tady Kevin Lasagna. Nebo Leonardo Povelety. Pavolety, sorry. Ne, tak reálně si ber. Prvý útočník. Můj mimochodem taky 30 už. No, a pak je tady ještě Moise Kean. Prvý útočník Immobile, druhý Kean, třetí Quagliarella, konec. A co Lasagna? Kutrone už těž přestal hrať prostě v ACčku, čiže aj on odpadá. Prostě keď raz dá Quagliarella 21 gólov alebo 22 v talianskej lige, musí byť v reprezentácii. Koniec. No, počkej, ja ti ešte niekoho najdu z tej tále. Čakám, ty vole, Petania. No, třeba Simone za kámo. No, to je ten, čo sa rozbehuje tak dlho na penalty, ne?
Yes, ale ten byl dobrý v té Itálii. Hmm. Kama nebo třeba ten Balotelli. Ten furt, no. Já mu věřím. Som presne povedal. Tretí útočník, ktorý ti vyjde, bude Belotti a to hovorí samo o sebe. Tak jako Belotti dal letos už 10 gólů, ale 12. Hledá stále útočníka nejakého? Jo. Hmm. No, prostě nepotřebuji hledat. Immobile. Jeden jediný. A druhý je Correa. No, prostě. To je jedno, ale i prostě je tam. Jdem dál. Nebo tady budem na italský repre do rána až. Massimo Coda. 30-ročný z Benaventa. Ideál. Pojďme ďalej, lebo to trvá. No. Pojď. Castillejo. Rád by hral trochu víc. Asi jako každý. Nečekaně, no. No. To je, když říká, to je, víš, koho mi připomíná? No. Připomíná mi, kámo, o toho Michaela Owna, když byl na Sky. Domácí vyhráli, protože dali více gólů jak hosté. No, a co nám chce tady říct týpek z ACčka? No, že dneska hrál. Aha. V základě. Určitě to je pozitivní, lebo keď jsem pozdělal zápas proti Interi, který hrali naposledy, no, tak on išiel z lavičky. Dovtedy hrali takú divnú formáciu. To bolo niečo medzi 4-4-2 až... Neviem, čo to bolo. Proste Paketa často bol až na krídle. Aha. Na ľavo, vieš. A v útoku bol Piontek. Teraz si nechom nespomínam to druhé meno, to tam ešte bolo. A tak proste celá tá formácia z Čalanoglu proste hral tak... Ako keby takú voľnú pozíciu, ale nie pripadal skoro ako druhý útočník. No a mne sa to ACčko absolútne nepačilo, ja som to vravil aj proste ten Suso, proste vieš, ako tam hrá na tom pravej zálohe. On ho dole nedal. On potom poslal toho Castillejo do útoku a mi sa ten Castillejo páčilo veľa viac ako Suso. Dneska hral Castillejo zľava, ale nechápem, ako ten Suso tam ešte môže držať. Keď posledný mesiac alebo dva hraj katastrofálne. No jasně, tak ACčku brutálně chybí ty křídla, no, tam je v tom problém. Ale já prostě, jsem vlastně u nich chtěl prostě udělat... Krídlo, ale prostě křídlo musí být křídlo, chytím loptu a běžím prostě. Víš, nikdo ani nechytí. A nie, že jsem celý život na ručné brzdě zaseknutý. Juan Mata styl. No, prostě úplně, víš. Taký krý. Já bych toho Susa popravdě zkusil dát na desiatku. Už když ho tam chce dávat, tak ho dám na desiatku. Mm-hmm. Ale křídelníkov... No proste, ja budem robiť video ACčku a proste krídelníku, tak kúpim na pravé krídlo Tována 50 mega, ale kúpim ho na pravé krídlo. Neviem, koho budeš kupovať. Dobre, tak nekúpim ho. Kúpim niekoho iného. Ale proste kúpim krídlo, ktoré je fakt, že krídlo. A nebudem tam dávať Susa, ty vole. Mám. No jasný, jo. Ja bych to udial úplne stejne. Ja som chtiel práve taky, nebo měl som taky připravený to video o tom ACčku, ale tak když už ho děláš, tak ho dělat nebudu. Ale... A proste Castillejo je vážne taký typ hráča, ako, dobre, nie je to nejaký svetový hráč, ale proste je to ten typ, že proste chytí loptu a vie z neho behať, je šprintovať, nie je na ručne, ty kokso. No jasne, a na rozšíření kádru, proč ne? No, a vážne, mne sa páčilo oveľa viacej ako Suso a podobne, alebo ako Hakan, proste vieš, Hakan je podobný hráč. Čo on ti zmôže skrýdla? Úplný tragéd, kámo. Čo on ti zmôže skrýdla? Nic. Proste opäť. Kopne přímák. Dvojka, ale je právak, vieš. No, ja úplne to stejný, no. A má dobré priame kopy, no. Tomu robí veľa. Ty jo, jdem asi na otázky už, ne? Koľko je? 11.53. Je hrozne moc, jo. Ja už som fakt mega ospalej. Ty vole, proč som vybral tolik otázek, kurva. To snad ne. Je ich tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 rovných, paráda. A teraz, keď neodpovedem na 20, vieš, tak už sme v prdeli, musíme odpovedať na 20 otázok. No tak kámo, to sme tej další hodinu, ako. No, tak poďme na to. No, poď, podáme nejak rýchle ty otázky. Vidíte, on už nechce za mňa rozprávať, to je hrozné.
Kto by měl být v základu Barcelony? Coutinho nebo Dembele? Dembele. Souhlas taky. Prostě, jak jsme se o tom teďka bavili, prostě křídlo, že jo? A nie je naručný. Jinak mě je strašně stipno z toho Klokana stále, no ale tak. Z čeho? Z toho Klokana. To smějeme, keď radši rozpráváš už strašně dlho. A sám na sebe se smějeme, jaký jsem vtipný, to je super. Ježišmarie. Čítaj to, máte tam divné písmenka teraz. Měl by Denis Suárez odejít z Arsenal, když tam ani nehraje? Ne, neměl, a když hráč přijde někam, potřebuje se nějakým způsobem aklimatizovat, takže to, že nehraje od prvního zápasu v základu a není tam kapitán, neznamená, že do konce sezóny už nebude hrát a že tam nemůže zůstat, takže za mě by měl zůstat a tu šanci ještě dostane. Kdo z vás dvoje je lepší? Ale však ty jsi na to neodpověděl. A já jsem myslel, že on ty chceš. A proč jako já? Tak jsem asi rychlejší, tak je to s těm urychlý prostě. A víš, zase máš namětky. Všetko, co zrobím, máš namětky. Ne, však určitě nech ještě ostane. Kdo z vás dvoje je lepší ve FIFA? Tak myslím si, že keď jsem bol u teba v Praji, že to bylo zřejmé, že prostě nestíhal si na mě absolutně. Jsi až zrandubné teďka. Prostě chlap nevěděl, kde mu hlava stojí. No jasně, jsme hráli 3x, tu si 4x prohrál, jdem dál. Určitě, určitě. Kamo, porazil jsi jenom jednou, když jsem měl rozbitý ovladač. No a dvakrát jsem měl rozbitý já, no tak by to... Ne, a pak jsem tě porazil i s tím rozbitým ovladačem, což jakoby je úplně konec, že jo. Prostě. No. Pojď dál radši, no, to tady se nebudem dohadovat, kde je lepší. Pak dáme stream, ano, já tě vyklepnu na streamu, ať se nedohadujem. Jdeš čtvrtu. Otázka na Velka, to bys si mohl přečíst ty možná. Jsem v tom právě mistře, či na to zareaguješ. No. Otázka na Velka. Máš na to, co Prážo říkal o Reálu v Práži, manažer stejný nebo jiný názor? Případně koho bys koupil ty? Koho jsi tam kupoval? Eriksen, Hazard, Icardi. A nekoupil jsi Sterlinga? Ty jsi blázon. No, tak jako mi nechci utrácet 10 miliard, jo? Takže jako chtěl jsem, ale nakonec jsem ho nedal. Tak už větě můj názor prostě. Je to blbost. Sterlinga musíš koupit. Místo Hazarda? Asi, hej. No, jasný. A když jsme se spolu bavili, tak jsme řekli, že Hazard tam musí být. No dobré, ale... No, co? Povídej, jsem zvědavý, co mi řekneš teďka. Doba, to bylo před měsícem, ty vole. No, jasně. Tak ale já jsem ti povedal, kup oboch. No, jasně, ale tak jako asi Sterling je úplně jako nesmysl, že jo? Prečo? No, protože je v City. To je, jak kdybych řekl, že tam mají Mbappého, který je prostě neprodejný, že jo? Nikdy nevíš. No, jako okno. Jako víš, tak také, jako bavíme se, také víš. Jako jo, víš, jak, jo, stát, jasný, v tom Prážově manažer, jasně, ale i tak se tam snažím nějakým způsobem přemýšlet nad tím, kolik by ten hráč třeba mohl stát. No, a právě dávám se tam prostě víc, co. Já jsem tak robil Bayern, víš, že jsem se snažil, že nie, že s Bayernom utratím 350 mega, víš. No, je, právě. Takže ale... snažím, a i zároveň i jaký hráči, víš co, přišel tam Icardi s Interu, který není úplně top. Šel tam Eriksen s Tottenhamu, který není úplně top. Jako ten tým, ne ten hráč. A, jsem potom, zlákal, no. A potom tam šel Hazard, který nepodepsal ještě smlouvu v Chelsea. Takže prostě tři hráči, u kterých to dává smysl. A vy, co se mi tak páči v médiách? No. Nevím, či si všiml, ale prostě takedy stále dávali, že Zidane, alebo Ferguson, alebo Wenger, alebo proste hociaký nový manažer, alebo starý, že na prestupy majú 250 miliónov. Teraz sa tá suma absolútne nezmenila. Stále píšu, že Zidane má 300 miliónov, ale si tie asi médiá ešte a novinári neuvedomili, že už iba jeden hráč stojí 200 miliónov. Vieš proste, že... Práve. Kámo, to píšu... som práve úplne chcípal, čo oni třeba dali u Zidana. Som četl článek na nejakých českých médiích, že si tam dostane 300 mega na přestupy a že chce koupit Mbappého, Eriksena a Hazarda. Říkám, no, si, já i prdel, když to koupí jednoho. No, o to vrajím, že ty novináři si trochu zaspali dobu.
Že oni písali pred 10 rokmi, že dostane 200 mega, ok, vtedy to bolo veľké halo, že ty vole 200 mega dostane, vieš, čo ti páre, nemôžeš toľko dostať. A teraz no proste, nekúpíš aj... a teraz nekúpiš za 200 mega jedného hráča nekúpiš, ale oni tú cifru nezmenili, tak tu ich tak vyzývam k tomu, aby to zmenili už konečne, lebo jo, no. Už to nedávalo vôbec zmysel. Proste jo, no. Když aspoň spekulujú, vymýšlí si veci, tak aspoň aby to bolo trochu normální. No, a proste, dával píše, to... tam, píše tam aspoň 800 mega, ty kokso. Matematika. Vidíš, trebalo sa učiť. Opäť sme pri tom. No, kam ste chodili na stredné školy? Kam ste chodili na stredné školy? No. No? On ešte študuje strednú školu. To meleš, ty vole. Hele, ja som chodil na bezpečnostne právní, takže proste klasická střední škola. To je klasická stredná škola, však to mi to prelož, čo to znamená. Bezpečnostně právní znamená policajt, právník, hasič. V jednom? Obory. No, obory, a samozřejmě máš k tomu nadstavbu, že jo. Ale měli jsme tam prostě, jako na policajta, jsme tam měli kriminalistiku a co to bylo. A takovýhle věci, jasně, nebo to tam všechno bylo, ale byly tam jako nějaká kriminalistika. Akože... Co? Na všetky tri máš akože kvázi zameraní, alebo z těchto... No, tak jako já jsem imaturoval z práva, že jo. Aha, že ty máš také, že aj tam, aj na tie tri, že ty si nevyberal z tých troch. Ne. A potom práve musíš ísť na nadstavbu. Ale no, když chceš ísť na policajta, tak musíš chodiť na 2 roky a mne s touhle školou by to stačilo ísť jenom na půl roku na nadstavbu. Mm-hmm. Víš, že bych to měl takové zrychlené. Ale normálne na právnika bych musel normálne ísť na výšku ešte. No, tak to je jasné. Jo, takže, ale měl jsem jako nějaký základ a zpráva se na mě maturoval, měli jsme to jako jeden z hlavních předmětů, takže tyhle tři byly vlastně takový, že jsem dělal něco jako takovýho. No. A ty? Zajímavé. Na gymnázium. Na gympl jsi chodil? No jasně, 8 roku. Aha. Ty, to jsem nevěděl, ty jo. Co ti na to povím? Nic. Hej, počkej, kámo, jak je to s gymplem, ty jo? Máš... Když si vemeš, když třeba můj případ, jo, prostě skončil jsem v 9 a šel jsem na 4 roky na střední. No. Tak na Gimplu si stejnou dobu, nebo jak to funguje? Protože já tam... jsem byl 8 roku. A ty tam jakoby jdeš nějak už v 5. třídě, nebo když tam jsi tam jdeš? Já jsem ještě, jak jsem zaišel na gymnázium, chodilo se ještě v 4. třídě a potom asi o 4 roky, čiže vlastně já jsem jako keby 1 rok ušetril. Aha. Lebo si vezmi, že tí moji spolužáci zo základnej školy, oni chodili 9 rokov a potom 4. Čiže to je 13 rokov. A ja som chodil 4 a 8, čiže iba 12 rokov. Čiže ja som aj teraz na výške, ja som v podstate skoro úplne najmladší, vieš. Aha, ty vole, tak to je hustý. Ja som si práve říkal, že mi ten jeden rok nevychází. Moji kamaráti majú, alebo spolužáci majú všetci 23, tak to je 24, ale to proste... Ja aj tak, majú 24 a ja mám proste 3 mesiace, mám 22. Aha. Alebo 4, vieš, ja som akože suverénne najmladší, lebo keď ideš z gymnázia a že už nie ideš na nejakú inú školu alebo si neprestupoval, ale že ideš plynulo proste rok za rokom, tak proste ja som 23-ký inžinier, vieš. Moji spolužiaci 25-ke, 24-ke všetci. Ja 23-ke už budem mať inžiniera titul. Aha. Že tak, ale už to je teraz zmenené, že už chodí stanovanie z 5-ky. Aj keď ideš na 8-ročne, ideš z 5-ky, že už ten rok nešetríš, že ja som ho ušetril. Ty vole, to je škoda, ale to mi príde docela fajn. To ušetřit. Čo ja viem. Tak to nepocítiš už proste. Tak ako rok je podľa mňa dlouhá doba. Takže ako ušetřit rok je podľa mňa super. Vem si, že teďka místo roku bys měl 2. Jak? No, že teďka bys musel být na výšce ešte o rok déle. No hej, ale vieš, to si nás to tak neberie, vieš, ako samozrejme môžeš tak brať, že bude si to posúvať až do výšky, ale reálne na tej strednej škole to nejak neberieš, vieš. No, jakoby ne, teď ne, ale okolo tý 20-ky už to pak vnímáš. No, ako teraz si poviem, že keby som tam nešiel, tak by som bol o rok nižšie, vieš, ale jo. Ja to tak beriem, že tak to bolo, proste ja som 4 roky, potom som bol 8 tam, čiže no, jasný. Ja to tak nevnímam, že som ako rok ušetril. OK. Ktorý tým by nejvíce sedel Moratovi? Tam, kde je. Aj, tak dobre. Úplne, hej, ty si vlastne o ňom, kámo, neudial to video. Ja si to pamatuju, že si to slíbil jednou v Rozkecánu.
Teď jsem si na to vzpomněl. Já jsem ti to slíbil aj v chatě, ale prostě to je tak blbá téma, že až... Jo, vidíš. Takže nesplňuješ videa, které slibuješ. Tak, tak. Hrozně. Ale ne, jakoby Morata úplně ideální pro něj. No, nedává góly a prostě a tam pasuje. Souhlasím. A hlavně hrajou i nacentrovaný míč, on je skvělý ve vzduchu. Jsi počul, co jsem povedal? A co? Jsem povedal, že nedává góly a tím pádem tam pasuje. Ale jsem ti rozuměl, že dává góly, aha. No a ty si povedal přesně tak. No, přesně tak. Ale no, to je jedno, pojď dál. Baltiku nemusíš dávat. Kamo má čtvrt na jednu, myslíš, že teďka budu rozčilovat a dohodovat se. Dává Atletico góly? Nedává. No nedává Atletico góly, no, ale Morata se tam hodí. Ani Morata nedává. OK. Pojďme dále. To je vtipná otázka. Pojď. Když třeba Arsenal vyhraje Evropskou ligu a skončí v top 4, tak se ty kvalifikační místa do Ligy mistrů posunou i na pátý místo, nebo jak to je? Yes. Dejme tomu. Cože? Mně se to nezdá. Proč by se to malo posunout? No počkej, takhle jakoby. Pokud Arsenal skončí na čtvrtém místě a vyhraje Evropskou ligu, tak se nemění, no, mění se to, že jde do Ligy mistrů automaticky, nemusí hrát to předkolo. Pokud skončí čtvrtý a vyhrajou Evropskou ligu. Ale pokud skončí předkolo? No, protože čtvrtý hraje předkolo. Už nehraje, už dva roky, kámo, hraje předkolo. OK, no tak v tom případě se nic nemění. Ale mění se to v tom případě, že pokud skončí pátý, tak jdou do Evropské ligy. No, ale když budu čtvrtý a vyhraju Evropskou ligu, tak prostě jdu čtyři, aj tak. No, jasně, půjdu čtyři, tak jako tak, jo, to je ono. Takže tak. OK. Názor na slovenskou repre pod Hapalom, no povídej. Ty vole, to je nedlouho. A no tak jenom ty zápasy s Velsem a Maďarskem, já tady nechci být dlouho. V Maďarskom jsem neviděl, lebo jsem robil šablony. To jsem nepozeral, to se přiznám. Prostě. A jak hráli vůbec? S Maďarskom vítali 2-0. Aha. S Velsom prohráli 0-1. Mm-hmm. A bol to no, hrozný zápas. Ale nelen preto, že Slováci hrali zle, ale prostě Vels hral zle. Mm. Ale oni urobili v obráně jednu chybu, dali gól z toho Vels. Mm-hmm. A potom bránili. Ale akože bránili akože dosť dobre. Našu obranu proste dokázali traja vypresovať. Aha. A my sme často, lebo my keď proste máme dobrých záložníkov, krídelníkov celkom schopných, keď sme dokázali proste si tú loptu cez ten prvý presik nejak rozpinkať a usadiť sa na ich polke a tam si ju prihrávať, v tom sme silní. Mm-hmm. V tom sme vážne silní, vtedy sme si aj vytvorili šance. Ale ako náhle nás oni vypresovali, tak proste naši to len proste praskli hore. Hmm. Hore absolútne už od odchodu Adama Nemca nemáme hráča, ktorý by vyhral hlavičku, lebo on bol taký útočník, taký vysoký proste, že on to vedel tam vyhrať. Nemáme tam absolútne nikoho vysokého. Útočníka hral inak Ondrej Duda z Herty, ktorý hraje desiatku. Hmm. Čiže on musel hrať v útoku, lebo bol by strašne luxus, keby sedel taký hráč, vieš. Čiže hraje útočník, ktorého nemáme a proste už to len nakopávali, no a tí stopéri akože z Velsu to všetko zberali. Hmm. Ale ako náhle, keď sme vedeli v tej obrany to proste nejak rozohrať a do toho stredu poľa, tak to bolo fajn. Ale proste chýbal tam taký hráč, ako bol Adam Nemec, ktorý proste dokázal by aj ten nákup proste aspoň sklepnúť a už keby ho sklepol a boli by sme za tou prvou líniou toho Velsu, už by sme ich dokázali aj poraziť, si myslím. Lebo no ten Vels nebylo by nejaký extra na protiútoky a proste nič neukázali. Ale rovnako ani my, hej? Mm-hmm. Hele, a nebylo by lepší mít tam teda nejaký útočníka, od ktorého by sa neočekávali góly, ale plnil by funkciu, dejme tomu, takýho Žiruda? Ale Slovensko nemá útočníka žiadného. Ale tak ja neviem, tak tam je niekto, ne? Kto aspoň ako dokáže podržet míč a vyhrát hlavičkový souboj? No, ani napadne prostě jedno jméno na útočníka, který by to taky dodal. Kámo, třeba hrá, jakoby já už se nepamatuju, ale vím, že třeba Bakoš, nevím, kolik mu je, ale ten dával góly v Plzni.
Dávala. Nevím, ale... ještě vůbec hraje. Vím, že potom hrál v Trnave, ale teraz, kde hraje, já vůbec nesledujem slovenskou ligu, čiže absolutně nevím. Já taky jako vůbec nevím, já jsem to už několik let, ale spíš mi jde o to, že i on, nebo někdo jiný, prostě ta jedno, někdo nějaký Slovák určitě jakoby hraje, tak víš, že by byl určitě lepší zády k brance než Duda. A Duda by mohl hrát naopak pod ním. Pod ním je Hamšík. No, to okay. Je už pruser, vieš? To je pruser, to je taký, no, to je ono. Taká dilema trošku, vieš, že... A kde hrál Duda v minulosti? V na jakém postu, myslím, tak a na jakém postu hrál? Já na Slovensku. Stále iba jako desiatkou, pamätám, stále. Možno... Že Duda jako musí hrát, to je jasný, že jo? Možno, že hrál někde inde, jako vážně, teraz nevím, ale já osobně mám stále jako desiatku. A on nemůže hrát na křídle? Tak to by taky krydelník, no. Styl jako Susa, jo? Asi nie taký, ale proste no, máme lepších krydelníkov, uveľa ako. Aha, aha. No a jak mají Slováci silný křídla? Hodně? Tak hraje tam Robert Mack, to je celkom dobrý hrák, a potom tam je Rusnak z MLS-ky. Ako mne sa tí páčia tie krydelníce, lebo sú taký technický, vedia prejzo aj tak. Stocha máme ja. Ešte. Aha, ne, no jasný, já přemýšlím nad systémem, víš, že jsem přemýšlel, jestli by nešlo hrát takový na tři stopery a mít Podhrot, Hamšík s tím Dudou. Tři stopery, my troch stoperů nemáme absolutně. Aha. Máme dvou momentálně. Aha, aha. Taký, no, tak to asi nevím. Kvalitný, ale ten třetí už je dost. Osobně Slovensko, když na ten tým pozriem, tak prostě opět jsme v kruhu, že máme 14 hráčů maximálně, pre mě osobně, který jsou taky, že OK, dá se. Mm-hmm. Ale ten zvyšok už proste musíš látať. Tí chlapci sú šikovní, ako všetci, čo tam sú proste šikovní, lebo však sú v repre. Ale proste ja sa snažím stále porovnávať tú reprezentáciu s tými najlepšími. A keď sa na to pozriem tak, tak proste 13 hráčov. Hej. No, jasný. Samozrejme, všetci sú dobrí, neviem, že nie, ale proste keď si porovnáš, kde, v akých ligách hrajú a podobne, tak 13 ich tam nájdeš možno. Mm-hmm. Čiže podľa mňa ten 4 je dobrý, len išlo o to, že, lebo ja som raz robil video o Hapalovi, chcel som ho zrobiť, to nakoniec nevyšlo. A presne takúto formáciu, akú sme hrali, som dával ako najlepší variant. Lebo posadiť Dudu je blbosť, Hamšíka nevytlačí, čiže toto je za mňa ideálne rozostavenie, taký kvázi diamant. No a co kdyby Duda Hamšík hrál víc v hloubce? Protože v Neapoli takhle hrál, že jo? No on hraje. Vyhráme v podstate akože 4-3-3 alebo 4-4-2 diamant, ako on tam hraje. Vieš, že my sme v podstate hrali kvázi diamant s tým Walesom. V podstate. No. Lebo Duda nikdy nebol úplne na špici, vieš. On sa sťahoval prirodzene hlbšie. Jo, jo. Takže taková Lingard pozice. No, také mi to prišlo, no ale vravím, že akonáhle sme vedeli sa dostať cez ten prvý pressing a začať si prihrávať, už to bolo dobré, lebo vážne, keď tam máš Hamšíka, Dudu, aj Kucka má teraz dobrú obdobie v Parme, proste ten Rusnak z MLS-ky a Mák, oni už vedia zakombinovať, vedia to už. Len ako náhle tí naši obrancovia nevedeli to proste rozohrať alebo tak, tak sa to iba nakopávalo a všetko to zberali proste. V zálohe Ellen, Joe Ellen, vieš, alebo stopery, všetko to zberali oni a to bola taká najväčšia slabina. Že keď to šlo po výške, tak to bol prúser. No, jasný. Ale po zemi, okay. už keď sme ich uzavreli, už to išlo. Len. Chápu, no. Hele, jdem dál. Myslíte, že Vinicius má jen zbytečný hype, nebo je fakt talent? Za mě má určitě talent, ale je to nevybroušený diamant, který potřebuje čas. Mhm, krásně si to povedal. No? No, souhlasíš? No, jasné, určitě. Ale má je hype, ale je talent. Okay. Okolo každého talentu je stále nějaký trošku hype. Souhlas. No. Prída stále, vieš. Mm-hmm. Lebo má náušničku, alebo neviem čo. Kierku, alebo neviem čo, že to neviem. OK. Na čo sa letí v dnešnej dobe? Minule ste moju otázku na spojení Sané plus Bayern nereflektovali, tak se opýtam všeobecnejšie. Keďže mnohé veľkokluby potrebujú nových hráčov, nastane v lete v City po rokoch veľkonákupov aj čas, kedy pár top futbalistov aj predajú. Lebo ako fakt, tam sa dá z lavičky urobiť jedenáctka, ktorá by možno aj mala na víťazstvo v Európskej lige.
Nevieš, čítaj proste. Hele, jako za mě je to blbost, proč by prodávali Saného, když je to jedno z jejich nejlepších křídel. Lebo je slabý. Jo. Co? Srandujem. Jo, za mě třeba pro mě je Sané druhý nejlepší křídlo po Sterlingovi v City. Bernardo Silva je taky super, no, ale Sané, mně se líbí víc Sané. Já mám nejradši prostě i na ty velký, takhle, třeba ten Bernardo Silva je lepší proti takovým těm týmům, který jsou hodně zatažený. Ale když hraješ týmy, který i útočí a hraješ třeba nahoru dolu, anebo velký týmy, tak jednoznačně Sané, on je prostě hrozně top, jako. On se Sterlingem, oni jsou totální zabijáci. Jako to páči, nebo jsou prostě nepredvídatelný, rychlý, vedia obi zhráča. Bernardo... A zároveň jsou i skvělí v kombinaci, víš co, že to není jenom o tom, že si kopnou míč a utíkají, ale oni skvěle vykombinují a ještě utečou, ještě jsou silní a mají dobrý řešení těch situací, jako pro mě Sané, Sterling, to je neskutečné. A Bernardo jakože odmáka, to klobuk dole, ale prostě, že by to byla nějaká raketa, která chytí loptu a začne šprintovat, to asi tiež ne. A kdo? No, Bernardo Silva. To ne, ale proti těm zataženým týmům je fakt dobrý. On... No, lebo jako má tu, jak tu kreativitu je všetko, ale prostě jako krídlo. A zároveň umí třeba na rozdíl od Maty obejít proti hráče. No, dokáže, ale prostě aj tak je taký čitatelnější hráč, jako prostě, keby máš bránit Sterlinga, tak nevíš, či je doprava, nebo doľava. Jo, prostě, určitě. Prostě vieš, že pôjde iba doľava, lebo doprava a asi ťažko. Hej, čiže určitě prostě Sané, Sterling, úplná topka. Bernardo Silva je tiež topka, ale za mňa je čitateľnejší. A proste ja mám rád takých krídelníkov, ako je Sané, ako je Sterling, ako je Hazard, Mané, Rashford, Martial, takých to mám rád proste. Hele, inak si všimni, že teďka, jak už sú všichni zdraví, tak skoro nehraje Mahrez v City. No. Což, ja som toto presne bylo, proč som i kritizoval jeho příchod, Mahreze. Protože on hrál jenom kvůli tomu, že De Bruyne byl prakticky celou sezonu out a Bernardo Silva hrál uprostřed kvůli tomu. No. Ale teďka už jako prakticky nehraje Mahrez, protože nemá za koho, že jo? Takže jenom tak jsem se chtěl pochválit. Prostě mal si pravdu, zatleskáme ti. Tak tleskej, ale. Ty klokan jeden, pojďme dále. Je strašně. Ježíš. Měl by Fekir odejít z Lyonu, po případě kam? No, asi by už mohl. Už se tam dost vyhrál. Asi zkusit posun vyše by mu bodol. Protože ta francouzská liga, no, keď jdeš do PSG, asi už moc tam krok jiný neurobíš. Čiže aj tam by mohl ísť. Kde by tam hral, ale to je jedno. Ale prostě musí robiť krok vpred, prostě ísť do nějaké ligy, klubu, ktorý je vážne, že už top. Má na to vek. Souhlasím, no. 24 rokov má. Jo, určite. Má určite jako dostatečný potenciály kvality, aby sa prosadili v tých veľkých klubech. Asi to není úplne hráč, u ktorý bych si řekl, jo, tak ten bude hrát všude, ale je to určite hráč, ktorý má i na ty top kluby. No, minimálne by to mal skúsiť. A to možno vyhorí a za 2 roky se vrátí do Lyonu. No, dítě. Čiže, ale určitě v takom štadiu má také statistiky, že ako mal by to zkusit. Yes. Je možné, že by se například z Bundesligy nebo... Přeskočil otázku. ...serie A stali top ligy. Cože? Že přeskočil si otázku. Jo. Čo si myslíte o tom, že na Dunajskej strede fandí veľa občanov Maďarska? Názor na rivalitu Spartak-Slovan. No, vyjadri se na to. No, tak jakoby, já si myslím... no, však povídej, co já teď budu o tom trepat. Prostě, Dunajská streda je na hranici, jak s Maďarskom. Aha. Slovensko-maďarské vzťahy jsou dost také dlho napäté, aj kvůli slovenskému jednému politikovi. Jakýmu? To je jedno, ne? Však to, že Slováci vedia. Proste vieš, on tak to řekni, ja to neviem třeba. No tak on sa volal Jan Slota. A on proste na verejných akciách proste začal vykrikovať, že zoberieme tanky a zrovnáme Budapešť so zemou. Ty aký magor, ne, ty vole. Čo ti na to poviem? Potom povedal, že proste
Maďari jsou len prostě mongoloidné typy s krivými nohami a s krivými nohami a malými koníkmi škaredými. WTF? Pane bože, to je jako to politik tenhle týpek, jo? No jasné. Ty vole. A jakoby nějak známej politik, jo? No jasné, to byl predseda Slovenské národné strany. Ježišmaria. Ještě, no to je prostě Slovák hrdý, no takže ti povím, prostě nemá rád malé poníky škaredé. Okej, okej. No a prostě princip je ten, že vieš, Dunajská streda prostě, je tam veľa tých maďarských občanov, respektíve Slovákov, ktorí rozprávajú po maďarsky. Mm-hmm. Na to má veľa Slovákov alergiu proste, lebo povedia si, vie, že keď si Slovák a žiješ na Slovensku, máš slovenské občiansko, tak kurva hovor po slovensky, vieš. Tak, mm-hmm. Ja ti to hovorím, ako to je, lebo ja žijem, no, študujem v Košiciach, tam je tiež dosť veľká táto maďarská menšina. Mm-hmm. No, čiže tak tie vzťahy sú také všelijaké, vieš. A aj teraz Dunajská streda postavila akože taký obrovský tréningový komplex, na ktorým ešte prispela aj maďarská vláda dokonca, myslím, väčším percentom ako Slovenska, vieš? Aha, aha. Alebo Slovenska možno ani neprispela, to už aj neviem, to som nesledoval až tak. Aha, aha, okej. Okay. Vieš, a proste, keď sa fandí, tak oni tam bežne vykrikujú maďarské chorály, proste tam sa fandí po maďarsky. Oni normálne kričia Ria, Ria, Ungaria, vieš, ako na zápase s Slovenskom. A oni to robia okay. Tak kvázi aj provokačne, vieš, lebo vedia, no, že, jo, chápu, tým ostatným, chápu, no. Že tým ostatným Slovákom to proste bude vadiť, vieš. Jo. Ale vieš, že tam počuješ maďarsku, nemče, hymno tam ešte nespievajú, vieš, proste. Šišmaria. No ale vieš, čiže tak, no, to je také Slovensko a tie vzťahy na ňom. No jasný, okej. Okay. Hele, dáme poslední otázku, ne? Mne to je jedno. Mne už se fakt chce kámo mega spát. Vidíte? Jakoby je půl jedný, víš co, já jsem zvyklý chodit spát tyve 12. No, tak to je hrozně už porušený tento harmon. Ne, ale jakoby o to nejde, ale jde o to, že já jsem absolutně nepoužitelný už teďka. Jakoby víš, že kdybych měl být zhůru, tak pohoda, ale když mám nad něčím přemýšlet, tak to je už konec teďka. Tak poslední otázka dáme. Co je podle vás lepší? Vyhrát Evropskou ligu nebo prohrát finále Ligy mistrů? Krásná otázka. Vyhrať Európsku ligu. Hmm. No, vidíš, a mám teďka nad tím přemýšlet, no. Tak ty jsi vybral tu otázku, tak vybereme na otázku. No, protože byla taková zajímavá, že jsem na ní nevěděl odpověď. Já asi taky, jako vyhrát Evropu. Asi, no nevím, ty jo. Protože víš co, jako na jednu stranu nechceš prohrát, a na druhou stranu jako dostat se do finále Ligy mistrů taky není úplně špatný. No, jako určitě. Si tam a čo? Či vypadneš v čtvrtfinále, bo v finále, okrem zarobených peňazí pro tvojho majitele si neurobil absolutně nič. No, takhle, pro mě třeba, když to přeženu, tak je jedno, jestli vypadneš v osmifinále nebo semifinále. A když to jako přeženu, samozřejmě. A když jsi do finále, tak čo? No právě to už je taky jiný, protože tam už jsou jenom ty dva týmy a... Ale ty si prehral. Ty si ber, že ty si prehral. Já vím. Ale prehral si. Povedz mi, kto prehral Ligu majstrov v roku 2009 v finále. Počkej. Přemýšlím, nehledám to, jo. Ty jo, 2-9. Hele, to byl United, ne? No vidíš, ani nevíš. S Barsou prohráli. No. Že jo? No, to som trafil, bol by rok, lebo som trafil presne United. No, tak skúsi nej. Ja to budu vedieť. Ideme spať, ideme súťažiť. Skús chváne. No, tak daj. Sezóna 2-5-2-6. 2-5-2-6, jo. A ty to víš? Hej. Tyve, nevyhrál to Liverpool proti ACčku? Ne, to bolo 2-4, 2-5. Aha. 2-5, 2-6, keď ma pamäť neklame, tak to je gól Beletyho na 2-1 proti Arsenalu. Jo, viem, to si pamatujú, no, ty vole. No, tak jo. Pamatuj si to ešte, keď som mi to povedal. No, ale to si, ten zápas si pamatujú, to som koukal. To hrál Sol Campbell, dostal červenou v tom zápase. Tak. Ty vole, 2-1.
A ještě Eto tam, myslím, dával prvý. Jo, Eto dával, no. Oni to otočili. No a Beletti dal 2-1. Mm-hmm. No. No, vidíš. Divné, tak... že jsem si spomenul na Belettiho právě, ty vole. Hej, protože on dal tak úplně ten ikonický gól, no, jakože prostě... O Borcovi nevím absolutně nič. On potom přestupil do Chelsea, ale... Aha. Tak si na tom rozmýšlím, tak vím, že dal ten gól, ale jinak o něm nevím absolutně nič. Náhradník prostě, no. To si, no, já musím až pozrieť toto, čo to je zač vlastně. Okay. Hele, tak dneska končíme, stejně zase jsme skoro 2 hodiny tady, když jsem to ukončil dřív. No, už je neděle prostě. Dnes to vychází. Už je neděle, dneska to vyjde. A no, asi tak, hele, vidíme se zítra, po delší době bude rozebráno, takže můžete se těšit na rozebráno z Premier League. A tak, mějte se přesně tak, jak chcete a čus. V Austrálii už mají 8 hodin, alebo 9. Nazdar.